Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. A přesně, jež vole. Jsi musel porozmýšlet, jako se volám normálně. Yes. A dneska to je o Chelsea, takže vítáme tady kluky Marka s Lubošem. Ahoj. Čus. A Vilko, o čem se budeme dneska povídat? Kromě DNA Chelsea a Lukaku samozřejmě klasicky. Tak pozrieme se na tabuľku Premier League aktuálnu, zhodnotíme si nejakú poslednú formu. Ako si povedal, Lukaku, potom zranenie Chilwella a čo vlastne s tým. Vieme, že akurát pred možno hodinou Fabrizio Romano poprel záujem Chelsea, respektíve, že Dine nepríde, takže o tom sa budeme rozprávať. Samozrejme kontrakty a možno čo očakávať od ďalších prestupákov alebo od zvyšku sezóny. Takže začneme tou tabuľkou Premier League, ktorá sa behom počas tohto víkendu nejako nezmenila. Manchester City je na prvom mieste, druhá je práve Chelsea, strata 10 bodov, tretí Liverpool 42 bodov, ale o zápas menej, takže teoreticky Liverpool môže ísť cez Chelsea. Štvrtý Arsenal, 20 zápasov dohraných, 35 bodov, s tým zápasom, aby ho vyhrali, strata na Chelsea, poviem to v úvodzovkách, iba 5 bodov. Takže to bolo nejaká top 4, povieme to. Je tam ešte v blízkosti Tottenham, ktorý má o 3 zápasy menej ako Chelsea, o tom ale potom. Začnem teda s chlapcami, Ľubo, tebou. Ako si spokojný s touto tabuľkou Premier League? Jako, to je takový hrozně těžký hodnotí, protože ten prosinec v podání Chelsea je vždycky katastrofický a je to úplně jedno, kdo sedí na lávce nebo jaký jsou hráči tam pravidelně. Jsem teď nedávno viděl nějaké srovnání, že si ty pravidelně v prosinci neprohrávají ani jeden zápas a Chelsea, že vyhraje třeba 3 z 10. A byl tam jako rozdíl bodů a bylo to za poslední 3 sezóny asi 32 bodů jenom za prosinec, což jako je fakt extrém. Nicméně, když si vemu, v jaké situaci jsme byli přesně před rokem, tak si myslím, že jako objektivně s tím asi spokojený být musím, i když ty výsledky, jak už jsem říkal, v tom prosinci byly takový všelijaký, hodně zbytečných remíz, si myslím, dostávali jsme goly v posledních minutách, ale naopak jsme zase vyhráli některé zápasy jenom přes penalty, což je zase na druhou stranu taky dávka určitýho štěstí, takže tam, kde jsme po body přišli, tak nám je pak přidělili penalty. Celkově jako jsem s tím asi spokojený, musím říct. Jako štvou mě nějaký remízy, samozřejmě štve, že City mají 10 bodů náskok, ale to ještě nějakou chvíli bude trvat, než je někdo dožene. No. Takže jako, když to vemu kolem a kolem, střihlednutím vlastně na tu minulou sezónu, kdy jsme se flákali někde na 10. 11. místě v lednu, tak s tím jsem spokojený. I když ten start vypadal víc nadějně, že fakt to bude o titul do posledních kol, ale celkově s tím jsem spokojený a druhý místo beru. Marek, ako si ty spokojný s umiestnením Chelsea po 21 kolách? Asi to vlastně tím, co říkal Luboš, ty prosince jsou tragický a zkrátka mrzí mě několik těch remíz, co teďka přišly, opravdu některé byly zbytečný, prostě dostali jsme gol, dost častokrát to bylo, že první prostě polovina zápasu byla absolutně naše a prostě v druhý to vypadalo, jak nevím, prostě úplně spadlo tempo. Osobně si myslím, že teď máme dost jako smůl na zranění, covid a něco všechno, takže možná tomu i dost jako ty výsledky odpovídají. Takže vysvětlený člověk jako asi zklamaný být nemůže, že by jako hráči nenechával jako maximum na hřiště, to se asi říct nedá. Myslím si, že nám chybí v některých částech i jako dávka štěstí, že právě ty zranění, spoustu prostě situací okolo, ale za mě jako druhý místo je určitě jako v druhý místo pomyslený, že Liverpool má jako ještě zápas k dobru, tak za mě jako spokojenost a jako určitě to bude chtít ještě nějaký čas, jak říkal Luboš, na Manchester City, prostě to se nedalo asi čekat, že po sezóně by se tohoto mohlo nějak extra změnit, i přesto, že ta sezóna jako začala fakt hezky. No. Luky, Chelsea 10 bodů na City, Liverpool, povedzme to teoreticky 8, je to dostihnutelné? Jako dostihnutelný to je, ale nebude to dostiženo.
Jako to, takže myslíš si, že City už... Myslím si, že jo, ale kdyby Liverpool nešli Mane s Salahem na Africa Cup, nebo na ten africký pohár, tak bych to určitě neřekl, ale vzhledem k tomu, že Liverpool bude bez Salaha s Manem, tak jako upřímně jim nevěřím, to by City fakt museli být úplně tragický, což nebudou. Takže Chelsea nevěříš už. A Chelsea... Hele, já neříkám, že jako Chelsea věřím více k Liverpoolu, takhle. A primárně to je kvůli té dvojici Salah Mané, protože jinak já jsem říkal, že kdyby nejel pryč Salah s Manem, tak pro mě by byl Liverpool jako hlavní favorit. Ne teda už po prosinci, jo? Ale dejme tomu na začátku prosince jsem říkal, že Liverpoolu jako věřím nejvíc, ale bohužel odjede Salah s Manem, takže tam to moc růžově nevidím. A co se týče Chelsea, hele, uvidíme. Ono bude záležet, jak se popasujou i s těma problémama. Prostě hodně to bude záviset na Lukakovi, jestli on bude dávat góly, protože tam prostě potřebují nějakého jednoho střelce. A v momentě, kdy on by dával hodně gólu a fakt by to tam sypal, tak je to možný, ale upřímně nevěřím tomu. Jako vsadil bych si na City s úplným klidem, že vyhrajou ligu. Já tomu úplně podobně a to jsem byl taký, že myslím, že aj pred sezónou, ešte niekedy v decembri som typoval, že Chelsea získa ten titul, fakt šľapali neuveriteľným spôsobom, tam nebolo čo im vytknúť. Ale potom prišla taká dosť zaujímavá vec. 5 zápasov, 4 remízy, iba jedna výhra. Jednak vieme COVID, to je také dosť zásadné. Potom do toho zranenia. Ľubo, ako ty hodnotíš toto obdobie týchto posledných 5 zápasov? Ty si povedal tak, že keď to mrzí a tak, ale s ohľadom na ten COVID vieme, že FA zamietla odloženie zápasov, čo Chelsea v podstate uškodilo, pretože tie zostavy, ktoré tam nastupovali, boli takéto, poviem, skoro až B-čkové. Že cítiš sa trošku aj tak akože dotknutý a ublížený? Jak mu řekl, že brečí. Ne, tak my jsme to řešili i na Premier League podcastu, že prostě celkově mi to přijde jakoby nespravedlivý, už, že to nebylo nějak kolektivně nebo globálně prostě řešení tato situace, že fakt byly týmy, které museli hrát zápasy 14 hráčema, teď prostě Liverpool měl pár nakažených, hned šli do karantény. Já nevím, přijde mi to prostě jako rozhodování tady v Česku třeba se školama, jestli budou děti zůstávat, nebudou, půlka se učí, půlka ne, prostě je to fakt takový random. To se mi jako nelíbí a na druhou stranu, ale prostě ty zápasy jsme hráli a jediný zápas, kde to bylo fakt extrémně vidět, tak to bylo teď s tím Brightonem 1-1, kde prostě borci od, já nevím, podle mě od 30. minuty prvního poločasu se vlastně zranil James, odešel a od té doby byl jeden velký kolotoč a už dlouho takhle jako Chelsea nikdo nepřehrál jako Brighton, který měl 3 zápasy asi za měsíc, my jsme hráli 5. myslím si, že za 20 dní asi a tam to bylo tak strašně vidět, jak oni neměli co ztratit, chodili prostě po nás extrémně napadání a tak, tam fakt jako si ta Chelsea nevěděla vůbec rady a to si myslím, jako ten večer jsem fakt z toho byl zklamaný, ne z toho, že to bylo 1-1, ale z toho, kam až je vůbec ta liga schopná zajít, když to někdo s rozumem prostě viděl, jak ty hráči nemohli, oni v poločase, většina z nich si lehla prostě na trávník a to hrajeme v Anglii, kde ty fréři a okor Chelsea se hodně prezentuje fyzickým jako naběhaným fotbalem. Takže z toho mi prostě bylo smutno a teď, kdy jsem byl jako dost ukřivděnej, že prostě my jsme museli takovýhle zápasy hrát, když jiní měli v uvozovkách, jak to říct, v podstatě zimní přestávku, některý týmy týden, 14 dní, 10 dní prostě mohli jenom trénovat v bublině a to mi jako přišlo nespravedlivý, ale jinak jako třeba s Wolverhamptonem to bylo 0-0, já si myslím, že to se dalo vyhrát ten zápas, stejně tak jako s Newcastle, teda s Evertonem, tam hráli úplný junioři, to prostě taky mělo být víc než 1-1 a ty šance tam byly zase, furt se bavili o tom stejným, že prostě jsme nedali goly, mohlo to být 4-0 v poprvním poločase v obou dvou případech, takže jo, bylo to na port období, ale myslím si, že stejně těch bodů jako mohlo být víc, protože přece jenom
ta Chelsea má 22 dobrých hráčů, i když neříkám, že všichni jsou tak kvalitní jako třeba náhradníci v City, ale minimálně prostě Everton, který nastoupí. Já jsem v životě třeba neviděl ty jména těch mladých hráčů a prostě takový tým musíš porazit, i kdybys měl hrát s Barkleym na hrotu, nebo já nevím. Takže, takže tak. Plus Benítez na lavičke. Marek, musím si rýpnout stále. Marek, čašník náš obľúbený. Marek, ako ty vnímaš túto situáciu s covidom? A ešte mám taká podotázka, že prehral tým pádom Chelsea ten covid titul? Tak co se týče těch posledních zápasů, tak ten covid je fakt jako, nejenom ten covid, prostě zkrátka, jak jsem měl hodně zraněných, teď do toho ještě ten covid, víme, že třeba například Jorginho hrál pod injekcemi, že jo, prostě toho brali záda a prostě spousta hráčů hrálo přes bolest, samý Čalobach proto musel střídat, prostě spousta hráčů hraje přes svoje, a ono to je potom horší a horší, že jo, protože prostě ty hráči jsou pak zraněný, je jich víc zraněných, protože někteří hrajou prostě nad svoje síly a nad svoje možnosti, ale hrát prostě v podstatě musí, protože tam prostě není jako v podstatě, kdo by tam mohl být. Takže určitě to není v určitých věcích fair, že některý týmy prostě jako měli svým způsobem volno nebo jako karanténu a my jsme teda neměli, takže jsme byli vytížený. Na druhou stranu vytáhli jsme jako lidi z akademie a ukázalo se, že prostě jako naši hráči z akademie jsou prostě špičkoví a ty trenéři tam prostě to bylo některý, jména jsem ani neznal. A těch mladých hráčů a bylo skvělý je vidět, a takže tak jako v tom smyslu je hezký, že dokážu zaskočit i hráči z akademie, ale určitě prostě to bylo v určitý stránce znevýhodnění. Jestli nám to prohrálo jako závod o titul, je těžko říct, jo. Je takový paradox, že se Chilwell zase zranil v moment, kdy byl v podstatě, nechci říct, že ve svém primu, ale on se vždycky zraní v moment, kdy mu to strašně jako šlape. A také se zranilo víc hráčů prostě, jo. Takže hodně klíčových hráčů se nám zranilo. Teď prostě, když tam místo Chilwella máš Alonza, tak to je prostě jako znatelný rozdíl například. A prostě pak covid a další jiný hráči. Je to prostě znát upřímně. Já se jako na to já se nerad jako vymluvám na takovéhle věci, ale prostě jako je to znatelný rozdíl prostě, jo. Ale zase jako na bych jako nekřivdil City je prostě jako na jiný úrovni, jako v některých věcech. Jako to nemůžeme za sezonu dostihnout to, co oni budou takovou dobu, takže jako zase na druhou stranu určitě to je, ale nějaké jako uškození a bude pak to dotahování té 10-bodové ztráty o to těžší. Ja len dodám, že ja som si hľadal, že vlastne kedy tie zápasy sú odložené a tak úplne ten prvý bod bol napísaný, že ak máš 14 hráčov, tak proste hráš a musíš to doplniť o tú no, to řekli, až když Chelsea žádala s Wolverhamptonem o to odložení a ten den řekli, že musíš mít 14 hráčov a dva golmany, jenomže my sme v ten moment, protože U23 byla v bublině a juniorka už měla, nebo naopak, U19 už byly v bublině a u jako development squad měl volno. Takže my jsme už neměli jako jak vzít ty hráče, protože nebyli prostě k dispozici. Že jo? Takže prostě tam fakt hrozilo to, že na ten zápas bude třeba 1-11. No, ale prostě my jsme měli na hlavičce 4 hráče nebo 5 a dva byli golmani. Že jo, jo, je tam dohromady 6 hráčů. Mám ten zápas, tu je prichystaný, je tam Kepa, je tam Barkley, Bettinelli ako gólman, trojka, Kovačič, Saul a Malangasar. To bola vlastne lavička zápas z Wolves. No, a to Kovačič sa vrátil po vlastne měsíci, ten vôbec prej neměl byť ani v sestavě, Kante nedolečenej, ten i mám, a ten Chalobah vlastne taky ešte nebyl dolečený, ten i musel střídat vlastne za Saula, takže. Jako to bylo strašný. No. To fakt jsem nechápal, to se jako děje. No. Ale tak jako se dalo vyhrát. Luky, myslíš si, že můžu být fanoušikově Chelsea jakože právom nahněvaný na FA? No, nějakým způsobem asi jo. Tady podle toho, co slyšíme, tak asi jo. Jako přirozeně tam je problém, že ty podmínky prostě nejsou vždycky stejný a je to takový nejasný. To je fakt to přirovnání tady ke školám. Je hodně, hodně trefný. Prostě oni, kdyby ty věci nebo ty podmínky byly prostě stejný pro všechny, tak asi OK. Tak nějaké pravidla jsou nastavené, aspoň co já jsem se dočítal. A na začátku to jako nikdo neřekl, víš, neřeklo se, že podle čeho ale, jo, podle čeho ne, no. Ale já to nechápu, že to začalo, že jo, United měli volno, tam bylo docela dost lidí, ale co jsem tak četl, tak většina z nich bylo ze zaměstnanců, jestli se nepletu.
Park my jsme mali Spurs. tréninkové centrum, no. Myslím, zatvorené. No a teď jo, teď po ty poslední případy, že Liverpool se jim to tam rozšířilo a zavřeli tréninkový centrum na 2 dny, pak to hned otevřeli a City měli prý 21 jako lidí, včetně A týmu a ty normálně zápas hráli, že jo. Tak to je, jako a Liverpool měl podle mě jako v absenci míň lidí než 21, jo. Já to, proto to nechápu, jako že někdo si požádá, tak mu to odložej, asi ty řekli, že budou hrát dál, tak jim to neodložím. A pes je nahněvaný dokonce. No. U koho štěká? Asi do prostoru jen tak. Slyšela Liverpool, tak se nasrala, no. No, nečudujeme. Ne, čudujeme se, samozřejmě, čudujeme se. Luky, jak se pozrám na tu tabulku, tak já jsem ji raz čítal, ale fakt ten Tottenham s tými 3 zápasmi a tou brutálnou, poviem to, formou, ktorú majú, no brutálnou, to som asi prestrel, s dobrou formou, ktorú majú, s Contem, s rozbiehajúcim, pomalým sa, akože Harry Kaneom, môžu mať teoreticky iba obod menej, ako má práve Chelsea, ak to tak rýchlo rátam. Myslíš si, že Chelsea ešte bude reálne bojovať o tú top 4, o tú Ligu majstru, ako napríklad v tom minulom roku, kedy to len tak uhrali v poslednom zápase, alebo že sú takí, že safe. Lebo tam fakt ten Tottenham 3 zápasy k dobru nehrajú už Európu, 42, zistíme, že my tu máme farmárskú ligu s jednoznačne prvým Manchesterom City a zvyšok sa bude byť o tie zvyšné miesta. Yes. Hele, ono je to hodne ovlivnený tým, že Chelsea stratila body tečka. Primárne nebo hodně to bylo kvůli tomu covidu, kde, jak už jsme se tady bavili, že spoustu hráčů tam neměli. Plus teďka do toho ten Lukaku, takže teďka je ta situace v Chelsea taková, že jako hodně vachrlatá. Na druhou stranu Tottenham prostě pod Kontem je silnej. Hele, já asi to řeknu trošku jako diplomaticky, ale myslím si, že Chelsea se může zapojit do boje o titul a stejně tak může být pátá furt. Jako neřekl bych, že skončím mimo Ligu mistrů, to bych teďka určitě neřekl, ale je tam i nějaká možnost, protože bavíme se o Tottenhamu, Arsenal šel taky nějakým způsobem nahoru, United jsou furt píči, tam nic neřeším, ale Tottenham a Arsenal, ještě to zní vtipně, že Arsenal, ale reálně jako vyhrávají, takže hele, spíš si myslím, že se to nestane. Já si myslím, že čtvrtý skončí Tottenham a třetí Chelsea, nebo třetí Tottenham a čtvrtá Chelsea, to už je jedno. Ale myslím si, že v té top 4 bude Tottenham a Chelsea a myslím si, že Chelsea jako nevypadne z té top 4. Ale vypadnout nemusí, ale či tak dodatečnou otázku, že či si myslíš, že skôr bude Chelsea bojovat o tu top 4 jako o to prvé místo? Jako myslím si, že top 4 je blíž než první místo. Marek, ako to vidíš ty? Bude ešte Chelsea musieť nejako silno bojovať o tú top 4 vzhľadom na tú aktuálnu formu zranenia a tak ďalej? Tak já si myslím, že tady už to není ani, že 10 jako bodů neříkám, jako, že jako je málo, na druhou stranu to zase jako není ani jako hodně, ale teď bude záležet samozřejmě jako na formě Chelsea, ale hlavně na formě prostě Manchester City. Teď to bude opravdu o tom, aby Manchester, teď s nima ještě budeme hrát, že jo, pokud vím, tak teď to někde je ten blízko ten zápas, takže jako tam bude taky záležet na chybách City, jo, my můžeme jet klidně bezchybný prostě fotbal, teďka můžeme všechno vyhrát, ale prostě pokud vyhraje všechno i City, tak už s tím nic neuděláme, jo. Já asi budu možná optimističtější, ale za mě jako top 4 je za mě jako v pohodě, si myslím, že to jako na to ten tým má, prostě sice teďka jsem měl nějaký zranění, nějaký covid a tohle, ale top 4 za mě bude v pohodě. Jestli titul, těžko říct, no, teď máme fakt jako prostě dost zranění, dost prostě ten covid řádí, bude to těžký, no, ale takže očekáváš skoro nějaký taky, že už pojím to kľudnú dohru sezóny? Jako samozřejmě zapojit se do titulu stále Chelsea může a tak, ale určitě, akože určitě. Je to také nejreálnější asi? Asi jo, jako furt si nechám otevřený vrátka s tím, že jako furt si myslím, že budeme jako určitě za prvý budeme bojovat do posledního zápasu, tomu jako věřím a věřím, že se k němu můžeme i ještě furt jako bojovat se City o titul, ale už tomu asi nedávám takovou jako váhu, jako jsem tomu dával dřív. Teď prostě odešla forma v určitých věcech a což jako forma, tak je hlavně potom hráči, takže jako asi proto. Lubo, ještě by taky dodatok, že jako vnímáš ty tých konkurentů
pod Chelsea, Liverpool, Arsenal, West Ham, Tottenham, tam to asi můžeme uzavřít. No tak to bude záležet, jestli Liverpool teď bude hrát, protože právě teď oni jsou v situaci, v které byla Chelsea v podstatě celý prosinec. Nemají dva své nejlepší hráče, plus má nějaký covid, takže a k mému překvapení, když hrála Chelsea s Liverpoolem, tak bych řekl, že jsme byli jako lepší po většinu zápasu. A to měli Maného se Salahem, možná mi přišlo, že taky trošku oni fyzicky už nemohli a teď vlastně spoustu těch hráčů nemají i kvůli covidu. Nemají vlastně i Kejtu, což se nemusí zdát, ale je tu Klopo docela využíval jako takovou i záplatu, nebo i mi přišlo, že když jako nemají záložníky, takže ho tam dá, je to docela v pohodě. Tak je docela důležitý říct, že Son se zranil až do konce ledna, takže nebude hrát možná ten dost důležitý zápas pro Tottenham s Chelsea v lize, nejenom v ligovém poháru, a i tak mi teda Tottenham přišel absolutně jako bez zubej proti, řekněme, Bčku Chelsea v Carabao Cupu nebo v tom ligovém poháru. To jsem si říkal, že jako bude taková docela jako zajímavá realita, jak prostě ten Tottenham bude vypadat, protože mají formu, neprohrávají. Ty první zápasy jich byly takový jako nic moc, bych řekl, ale tak víme, jaký Conte je, že na to potřebuje přípravu. Určitě se jako zlepšili, ale jako ten zápas, co se teď stal, tak mi nepřišel ničím rozlišný, že kdyby zavřel oči, tak bych si tam klidně představil jako Nuna Santuše místo Conteho. To byl fakt strašný zápas a to oni hráli v plný sestavě v podstatě, minimálně jako útok, záloha. A my jsme se zbavili vlastně prosince, vrátili se nám plný útok, tam teď v podstatě nechybí nikdo, trošku se nám rozpadla obrana, to snad vedení teď pořeší, to možná tam máš připravený nějaký téma, já nevím, jestli jsi to zmiňoval, a jako já věřím tomu, že boj o top 4 se nás jako už nebude jako týkat letos. Mm-hmm. Tam prostě Tottenham teď hraje s Arsenálem, mají tam na dohrávku Brighton, to bude dost pravděpodobně nějaký zápas v rozmezí třeba 2-3 dnů, protože tam ty dohrávky prostě nemají nikam nadspat. Jako, asi souhlasím s Lukem, že klidně budou čtvrtý, ale nevím, no. Já jsem právě na to koukal, na tu tabulku, a říkám si, ty vole, Tottenham, kdyby ty všechny dohrávky vyhrál, tak mají jenom o bod méně než my, no, jako, ale pak mi došlo, že oni ještě neměli žádného, jako řekněme, top 6 soupeře. Možná měli Liverpool. West Ham měli. Liverpool. OK, Liverpool. A hráli 2-2, ale byli fakt lepší, jako. A nebyl to první zápas s nima? Ne, určitě. Už druhý hráli, jo. O, počkej, to nevím, jako, to nevím, jestli to byl druhý zápas. To je právě otázka, či to byl první alebo druhý, no. Lebo to tady má iba 18 zápasov odohraných. Tam to je otázka, či to bol nejaký prvý z tých druhých zápasov. Bo to první. Prvý zápas? No, okay. Já měl právě pocit, že to nemu zbývají jako všechny zápasy s těma stopky, no. Mm-hmm, znova, mm-hmm. Jako. Což jako... Nevím, no. Jako asi... Já doufám a jsem přesvědčený o tom, že tuto čtyřku si pohlídáme a upřímně si nemyslím, že si ty doženem. Jestli je nepotkal nějaký, jako, nevím, nějaký zemětřesení, a možná kdyby jsme je teď porazili v lize, tak bych tomu trošku věřil, ale teď si to určitě nemyslím, ale řekl bych, že s Liverpoolem budeme úplně v pohodě bojovat o to druhé místo. Bo úplně v pohodě, jako prostě, že si to budeme rozdávat, no, na dálku. Pojďme teraz na ten letný prestupák. Treba povedať, že to minuloročné leto bolo trošku také menej, poviem to, búrlivé ako ten rok predtým, kde fakt Chelsea posilnilo strašne veľa zaujímavých mien. Nie všetky sa chytili, o tom ale teraz nechcem rozprávať. Toto leto prišla dvojica Lukaku a Saul Niguez na hosťovanie s možnou opciou. Máme polovicu sezóny, môžeme to nejako zhodnotiť. Začal by som práve Saulom. Tento ho veľa neodohral, aj keď odohral, bol kritizovaný, nebolo to veľmi dobré. A zda možno s výnimkou posledného zápasu, to bolo vlastne proti Tottenhamu v tom Carabao Cupe. Luky, bude podľa teba opcia naplnená, alebo veríš skôr dvojici, poviem to, Gilmour, Gallagher, alebo možno ešte aj tomu Loftus-Cheekovi, alebo
Jako kdyby se naplnila opce na Saula, jak mě to šokuje. Doslova a to, šokuje? No. A to už i Řícer psalo, že se s ním vůbec jako nepočítá. To si jako tomu absolutně nevěřím, to je podle mě úplně unreal. Ani poslední dobrý zápas Saula tě jakože... Nemyslí si, že to akože môže smerovať nejakým lepším smerom. Je to jeden zápas, akože jedna lastovička. Jo, a hele, takhle, do konce sezóny je hodně času, ale upřímně by mě to fakt jako, hodně by mě to překvapilo. Ale stát se samozřejmě může, pokud bude, hele, možná, že za dva měsíce, když bude podávat super výkony, tak řeknu, ty jo, je tam ta šance. Ale spíš si myslím, že on ani moc šancí dostávat nebude, protože pokud bude zdravej Kovačič s Georgínem, tak si moc nezahraje, plus je tam i Kante, že jo? Lubo, ako to vidíš ty? Ne, jako za mě určitě se to jako nenaplní z prvního důvodu, že Tuchel už vlastně před přípravou, nebo před začátkem sezóny údajně nechtěl úplně pouštět Gallaghera, že nakonec se na tom domluvili, když se ozval Crystal Palace, že tam bude fakt rád základ a ukázalo se to jako určitě správná volba. A na další sezónu, co jsem tak čet v posledních týdnech, tak s ním Tuchel jako jednoznačně počítá. To je první věc a druhá věc je, že ten Saul podle mě, jako i když se teď trošku zlepšil, tak v lize, která je v té Anglii prostě nejdůležitější, tak toho moc nepředved. A hlavně to není vůbec záložník, který ho jako Chelsea hledá, tam prostě potřebuješ doplnit už podle mě tu kvalitu, kterou máš, právě tím Ricem nebo tím Tchoumanem, který může nahradit i Kantého, který mu je typologicky podle mě jako nejblíž, a nebo právě toho Rice, který asi teda se nedá koupit, tam snad jediný, co se dá doufat, že se bude čekat na poslední rok smlouvy a pak ho vezdem pustí. Ale jinak prostě Saul není záložník, který jakoby vůbec byl potřeba, je to prostě tam fakt, jestli chybí nějaký záložník v tom klubu, tak je to čistý nějaký štít, něco jako byl Matic, nebo je právě ten Rice, takový ten podrážeč, plus ten Rice má samozřejmě nějakou nástavbu a takhle v podobě jako techniky, dobrý střely, asistenci a tak dále, takže jako za prvý jsem teda už čet, že se s tím vůbec nepočítá a teda za prvý a za druhý, kdyby to fakt někdo zaplatil 35 mega za Saula, tak bych ho považoval jako za šílence. Marek, ako ty hodnotíš Saula a čo hovoríš na tú opciu, že bude uplatnená, respektíve uplatnil by si ju ty? No, ja súhlasím s klukama, myslím si, že ako hostovačka dobrý, teď sa na jednu stranu jeví asi jako celkem dobrá možnosť v rámci toho, že jako začátek teda byl tragický. Myslím si, že krom Tottenhamu tak měl ještě dobrý zápas s Brentfordem, myslím, že to byl, tak tam taky nehrál úplně špatně. Ale teď je to dobrý v rámci toho, že prostě covid a hodně hráč Jorginho měl prostě problémy se zádama, že jo, Engolo byl zraněný, Kovačič taky se vrátil, že určitě teď je to super záskok, tak nějak si zvyká prostě, že ten fotbal v Anglii je trošičku jiný než ve Španělsku, ale nevěřím tomu, že jako bude uplatněná tata. A v rámci toho, že máme právě Gallaghera, dále se má vrátit, prostě spousta hráčů na hostování a to je jako jedna z variant, a to je jenom jedna z věcí. A druhá věc, že nevěřím tomu. A asi bych ani já neuplatnil. Jsou jako dobrý, teď momentálně ho asi jako využíváme v rámci právě jako zranění, takže určitě ho jako... A i hraje líp, rozhodně vidíš, že jako se zvednul, ale nevěřím tomu. A je to pro těba zklamaně, protože Saul mal vždycky také, že celkom dobré jméno, hoci ten poslední rok nebyl nějak speciálně dobrý v tom Atletiku, o tom ale samozřejmě veľa lidí ani nevědělo, protože Atletiko veľa lidí ani nesleduje, takže bylo také to zklamaně ten Saul? Já jsem tak jako právě, když jsem začínal číst o tom, že by k nám měl přestup, jak jsem říkal, jo, jako to jméno mi něco říkalo, párkrát jsem se jako podíval na ty sestřihy, klasika, tam ty sestřihy jsou vždycky to nejlepší, co ten hráč jako nabídne, tak jako to na jednu stranu některých věcí jsem si říkal, jo, super, tak dobrý, tak asi jako Tuchelo chce, tak v pohodě. Pak na druhou stranu prostě bylo vidět, že prostě Atletico, tak to je úplně nejistý fotbalu, že jo, dále prostě španělská liga, celkově prostě tam vidět ten rozdíl, myslím si, že to fyzicky jako nezvládal, ty první zápasy byly úplně tragický a myslím si, že ten hate na jednu stranu byl jako oprávněný v tom, že prostě to fakt jako za nic nestálo. Teď se zvednul, rozhodně proti tomu Tottenhamu jako podal dobrý výkon, i proti tomu Brentfordu myslím, že to byl ten zápas, kdy jako byl takový první jeho jako kvalitní ten, takže jako dobrý. Za mě to jako není vysloveně hráč, který jsem si řekl, no tak ten k nám přistoupit asi teda jako na hostování jako přijít asi vysloveně nemusel,
ale jako, že bych měl zaplatit jako 35 za ní asi ani náhodou, no. Luky, pôjdeme za chvíľu tou cestou, že budeme kupovať iba hráčov z Premier League, pretože Saul je akože docela veľké meno, hoci ten posledný rok nemal dobrý, ale proste nechytil sa. Že nepríde ti to tak, že postupne bude fakt asi najistejšie kupovať tých hráčov z Anglicka? Sa nemusí taky prosadiť, že jo? Se podívej, proste na Zagríle 6 taky utratilo kilo a taky to není tak, že by si řekl, hej, je to Angličan, je připravený na premiér, ne, že připravený, ale hraje celý život v Premier League. A to není žádná jistota podle mě. To stejně jako ti nemusí vyjít hráč, který už hrál Premier League, tak ti nemusí vyjít hráč, který hraje někde jinde. U toho Saula to je hodně specifický případ, on hlavně... Já bych ani toho Saula tolik nekritizoval, jako z toho, nebo z vedení Chelsea bych za toho Saula nekritizoval, bych byl přesnej. Protože ono to bylo podle mě čistě kvůli tomu, že Chelsea potřebovala doplnit šířku kádru. A podle mě nikdo nečekal s tím, že Saul bude hrát v základu a posadí Kovačiče. Tam to z mýho pohledu to bylo čistě tak, že hele, potřebujeme rozšířit kádr, máme tam jenom 3 záložníky a plusy na hostování Gallagher s Gilmourem, který se vrátí po sezóně, takže potřebujeme někoho na sezónu zaplácnout. A to podle mě Saul jako zatím zvládá někdy líp, někdy hůř, ale jako squad player OK. Takže já bych ho nebral jako nějaký bod, že tenhle hráč ukazuje, jestli můžou hráči ze Španělska sem chodit nebo ne, to je za mě. A navíc on fakt nebyl poslední dobu, to nebyl jenom poslední rok, on dlouhodobě, nebo jako poslední delší dobu už se mu prostě nedaří. V tom Atletiku hrál i levýho beka, tam se motal někde na lajnách a tak. Mě by zajímala statistika, kolikrát Saul hrál uprostřed zálohy v Atletiku Madrid, jako čistý střed zálohy. Za mě to bude míň jak 50% zápasů, protože nemyslím si, že hrál většinou uprostřed. Často asi hrál aj toho ľavého záložníka. Levýho záložníka, pravýho záložníka, levýho beka a tak. Levého wingbacka? No. Je to tak. Poďme na tú druhú posilu, určite zaujímavejšiu, Romelu Lukaku, 115 miliónov. Začnem teda, Ľubov, tebou, ako to hodnotíš? 115 miliónov, poviem to, overená kvalitka, 2 výborné roky v Interi Miláno. Si zatiaľ s Lukakuom spokojný? Dodám štatistiku ešte v Premier League, 13 zápasov, 5 gólov zatiaľ. Jasne, no, tak neviem, ako nejvíc mne vadí, že byl jako zranený, pak měl covid, takže byl jako nedostupný. Jinak já nevím, já beru to tak neutrálně, no, 50 na 50, prostě pro mě je to kvalitní hráč, je prostě vidět, že ty góly dávat umí. On z 8 střel na bránu dal 5 gólů v té Premier League, což značí, já mám pocit, že jsme se o tom bavili předtím, a jak on to říkal, že ho musí Chelsea se naučit využívat, že to je možná i o tom, protože samozřejmě útočník takového kalibru, pokud má za 13 zápasů 8 střel na bránu, tak si myslím, že to je vizitka celého týmu, nejenom jeho, protože mi přijde, že on, když může, tak jako přímo čare je dost. A jinak, já nevím, jako já spíš bych řekl, že jsem s ním spokojený než nespokojený, samozřejmě asi by bylo lepší, kdyby měl dvojnásobek těch gólů, ale dal teď gól ve FA Cupu, dával nějaký v lize mistrů, v repre má 5+1, on ve finále zas tak strašnou sezónu nemá, samozřejmě ten ligový poměr je 13 gólů, teda 13 zápasů, 5 gólů je jako upřímně nic moc, ale tam kromě von toho Salaha, toho Žoty, na tom není jako v té lize nikdo o moc líp, až jako tak extrémně, což možná mu hraje do karet, že se to, ani jsem si nevšiml, kdyby teď si nehodil rozhovor pro Sky Italy, tak se to snad ani neřešilo, že by jako nedával třeba tolik gólů jako loni nebo předloni. A tak, a jinak byly zápasy, kdy byl samozřejmě neviditelný, pak byly zápasy jako třeba dvakrát s Aston Villou, kdy jeden rozhodl sám dvoma gólama, pak se vrátil po zranění, hrál 45 minut, vlastně to bylo 1-1 v půlce a druhou půlku on vyhrál sám, dal gól, vybojoval penaltu, to hrál fakt skvěle, takže já mu prostě věřím a teď teda trošku na sebe hodil škralou, k tomu se asi dostaneme později, ale
prostě pro mě je to furt nejlepší hráč týmu a jakmile on jemu se bude dařit, tak si myslím, že má potenciál zvedat celý ten tým a vyhrávat body, no. Takže spíš jsem s tím spokojený, nebyl bych nějak moc úplně kritický na jeho adresu. Marek, ako to vidíš ty, 115 miliónov, samozrejme je tam nejaká ešte budúcnosť, ale zatiaľ sa to vypláca? Tak určite ako v rámci toho, že máme za sebou teprve, dá sa říct, půlku sezóny a s tým, že ako Lukaku rozhodne půl sezóny neodehrál, tak se to jako těžce hodnotí. Právě jako problém je ten, že ano, 13 zápasů, 5 gólů, další věci, ale takže prostě Lukaku, já jako tímhle tím nechci bránit, ale myslím si, že nám neměl úplně jako příležitost ještě toho tolik předvíst. Myslím si, že právě Chelsea ho ještě úplně nevyužívá tak jako nejlíp, jak by měla. Myslím, že právě byl zraněný, byl tam covid. Rozhodně je vidět jako znatelný rozdíl v těch zápasech, když prostě on nastoupí, rozhodně tam jako je cítit jeho přítomnost. A myslím si, že to půjde jenom dál a dál, je teda, jak už se k tomu i dostaneme, potom škoda teda, co se teďka jako samo za poslední dobu, ale zkrátka, já mu věřím, z jeho přestupu jsem měl sice jako smíšený pocity, že to je zase takovej jako hráč, kterýho jsme pustili, protože se nedařilo, teď jsme ho zase odkoupili za nějaký velký peníze, tak je to takový trošičku, nevím, ne to, takže z toho jsem nějaký jako šilaký pocity, pak jako dává góly, zatím není to úplně jako asi takový jako nejlepší, jaký by to mohlo být. Ale já se na něj už mě řečeno těším, že se na něj jako nehaním, že jako bych s ním měl problém a za mě jako v pohodě přestup, já jsem za něj rád a uvidíme, no, co ještě nabídne. Nedá se říct, že by to naplnil, protože podle mě ještě neměl možnost nám ukázat, že to, že to jako naplnil. Ľubo, ještě ostanem pri tebe, my jsme vlastně po tom jeho přestupe řešili tu jeho technickou stránku. Vlastne talianske médiá, alebo myslím, že aj Conte tvrdil, že sa dosť zlepšil v tomto smere, vieme, prvý dotyk a tieto veci. Ty si ho mal vlastne už skoro, poviem to, pol roka na očiach, vieme, nie je to úplne pravda, ale skutočne sa zlepšil v tomto smere? Jako, myslím si, že sa určite zlepšil, upřímne bych čekal, že sa zlepšil víc, je pretože som na to koukal v Interu a rád sledu i belgickou repre, tam mi prišlo, že mu to sedelo víc, ale nebo takhle, jsou zápasy, kdy fakt si ten míč ukopne, ale ono to trošku je skrytý za tím, že Werner je na tom ještě hůř, takže to jako by přijde, že on ho ještě jako porazí v této statistice. Samozřejmě nedrží mu míč u nohy jako jiným našim hráčům, ať je to třeba Mount nebo nevím, třeba Reece James, Hudson-Odoi a tak dále, ty se prostě s tím narodili u toho Lukaku a je vidět, že si to musel vydřít, že to fakt má jako vytrénovaný ten tu nějakou technickou stránku, že tam musel probíhat asi dost těžký drill v tom Interu, protože oproti Kukovi, který byl v United a teď je v Chelsea, tak si myslím, že je to jako velký rozdíl. Není to sice nějaká prvotřídní práce s míčem, ale ten jako rozdíl je velký. A zejména, když on se fakt rozeběhne s tím míčem, když třeba teď udělal tu penaltu proti Aston Villa, kdy tam chudáci od něj ho ani nestíhali jako zachytit, za dres nic se tam rozšlehali, takže v tom si myslím, že se zlepšil, plus si myslím, že se hodně zlepšil ve vzduchu, že fakt, když mu ten center jako na něj letí, tak je schopný si ten míč najít a dal poměr, myslím, že už dal 3 góly hlavou a jako umí zahrozit, což si nepamatuju úplně, že by on v tom byl nejlepší na to, jakou má postavu, protože když ho vidíš, tak by si představil, že prostě mu posadíš míč na hlavu a jako je to bez šance. Ukázal to, nevím, jestli jste koukali na zápas s Brightonem, kdy Mopey se ho snažil chytit, dostal nafackováno a Lukaku dal ještě gol, takže to bylo jako vtipný, tam byl rozdíl tak asi 45 kilo. Jo. To jako bylo vtipný, takže určitě bych řekl, že se zlepšil. Možno dodatková otázka, my jsme často kritizovali aj Lukakovu hru chrbtom k bráně, jednak čo sa týka po zemi, ale jednak aj vo vzduchu, ako si už povedal, že vysoký, ťažký, veľký a on proste nevyhral so stopérom, ktorí sú tiež síce vysokí, ale ani jeden súboj. Čiže toto stále platí, alebo aj toto už je lepšie? Takhle, ja som to nedávno s niekým řešil v komentářích, práve presne tam tohle psal, ja som si našiel ty statistiky a to byl zápas proti, kde on teď hral v základu naposled. Musím podívat,
s tím Tottenhamem, tak měl, myslím, 8 z 12 vzdušných soubojů vyhraných. Ale daleko lepší je teda na zemi. Tam fakt, když si ty hráči pomůžou a on je zády k té bráně, tak ten stoper na něj absolutně jako nemůže. A ty jeho sklepávačky pro ty záložníky nebo pro ty zbíhající si křídla jsou jako hodně účinný. A myslím si, že to je jako dost vidět, kdyby se na to někdo zaměřil. Nicméně jsem k tomu chtěl ještě něco dodat k téhle hře zády. Jo, takhle, že mi přijde komický, já nevím teda, jestli je to i u Ronalda nebo u jiných těch útočníků, když Ronaldo je jako samozřejmě typologicky úplně co jiného, ale co on jako udrží za sebou ty stopery a co on jako těm stoperům je povoleno dělat s jeho drezem, tak to jsem to u žádného jiného hráče podle mě v lize jako nenajdete, protože třeba teď se hrálo s tím Brightonem a ten, kurý, jak se tam jmenuje, ten Barn, obrovský úplně, tak ten ho normálně sníkal z toho drezu non-stop, Kukurela to samý a oni to ani nejsou fauly, a protože jak je obrovský, to je prostě, a kdybyste ho viděl jako bez trika, třeba někdo sleduje Instače, různý streamy Chelsea a tak, tak tam chodí, tak to je fakt, on v tom drezu, v té telce nevypadá, ale fakt je to hora prostě jako svalů a ty stopeři si pomáhají podle mě vším, čím to jde, aby prostě aspoň trošku ho rozhodili a mi přijde jako zajímavý v tom směru, že fakt kdyby tohle dal udělali na 95% jiných hráčů na světě a určitě v Premier, tak by se to pískalo jako faul, ale na něj se to jako nepíská. No. A on přesto i většinu těch soubojů je schopný minimálně jako ne prohrát na plný čáze. No. Takže jako řekl bych, že se v tom zlepšil určitě. Jako, a bylo by asi smutný, kdyby ne, protože má skoro, jako, nebo možná má 100 kilo. Prostě takovýhle hráč ty souboje vyhrává musí ani kdyby nechtěl, což... V United teda veľa nevyhrával, ale od toho už uplynula samozrejme nejaká doba. Luky, ako by si ty hodnotil Lukaku? 13 zápasov, 5 gólov, respektíve 827 odohraných minút, čiže poviem to 9 zápasov celých 5 gólov. Je to dostačujúce 115 miliónov cenovka? Tak ako očekávání byly určite väčší, ale není to žádný prúser, určite stej nebavíme o nejakém flopu nebo něčem podobném. Očekávání větší, ano, ale furt i další věc je, že ten styl Chelsea jako je specifický. Jasně hrajou na 3 stopery stejně jako v Interu, ale ta hra je jako jiná než v Interu. To už jenom to, že tam nemá vedle sebe Lautara, ale má hráče pod sebou. Je to prostě svým způsobem jiný, plus v Premier League jsou víc zvyklí na ty hráče, víc jim tam nakopou než v Itálii a není to jakože úplně tohle, vím, že se říká, že je to přežitek a tak dále, ale on v té Itálii fakt byl jako taký zjevení pro ty obránce. Zatímco v Premier League, když tam na tebe naskočí ty hovada, co tam občas jsou prostřed obrany, plus, jak říkal Luboš, zatáhá tě za dres, nakopá ti během toho, tak to není nic příjemného, ale hele, hodnotil bych ho jako zatím průměr, který by měl jít nahoru vzhledem k té cenovce a očekávání. Tom se určitě zhodneme, že... Aj teraz za mňa, že Lukaku by mal ísť nahor. Keď sme pri Lukakuovi, máme tu jeho veľmi špecifický, zaujímavý rozhovor pre Sky Italia. Je trochu zdlhavý, je po česky, ale myslím si, že je to téma, o ktorej každý fanúšik asi vie, čiže snáď mi odpustí, keďže ho nebudem celý čítať. V nejakých bodoch proste veľmi sa tam nejako... prejavovala jeho láska k Interu, možno ja ako fanúšik som sa cítil trošku aj dotknutý, potom tam vyzdvihoval Real Madrid, Barcelonu, Bayern Mníchov, čiže celé to bolo také akože za mňa veľmi veľké vyzdvihovanie Interu a možno taká skrytá, poviem to, ako keby ako skryté urážanie, teda aspoň Chelsea, aspoň mne to tak prišlo, keď som to čítal. Luky, my sme to riešili, ale ešte by si k tomu niečo dodal, že ako to vnímaš, respektíve chlapci možno tvoj názor nepočuli, že čo si ty o tom myslíš, o tom rozhovore, že bolo to šťastné vyjadrenie? Je to blázen. Jakože, kámo, tohle proste normálny, inteligentní človek v živote neřekne. Môžeš si mysleť, co chceš a môžeš to říct trenérovi, ale jenom ako úplnej primitiv to řekne do televize.
to jakože, jakože pokud máš aspoň trochu inteligence a viděl jsi, co se stalo hráčům v minulosti, proč bys to dělal, pokud jsi úplný idiot. To je jako prostě, to je tak moc mimo, že i kdyby to byla pravda, a největší halus na tom je, že ten rozhovor se dělal na začátku prosince, kdy Chelsea byla v, jakože ještě v top formě, byly jako někde okolo prvního místa, že plus minus bod. A i kdyby nebyly, i kdyby to dělal na konci toho prosince, kdy to vyšlo, že to vyšlo jako zpětně, samozřejmě novináři jsou hyeny, takže si počkali pěkně a dali to ještě před zápasem s Liverpoolem. Novináři jsou kurvy, takže tak to prostě je. Ale a vydali to samozřejmě z jejich, ale z jejich, je to jejich práce, tak udělali to jako dokonale. A no a ale on je blázen, že jo, to je prostě takhle se nemůžeš vyjádřovat. To, hele, tohle nemohlo skončit dobře. Řekni mi, jaký hráč kdy kritizoval trenéra a dopadl dobře? Nikdo. Vždycky z toho byl průser. Hmm. Navíc on prostě zbytečně na sebe přinese tlak, on ani se moc neřešil Lukaku, že nedával gole, ale nebyl jako, že víš, že 115 mega, nejdražší hráč v historii Chelsea a neřešilo se, že nedává každý zápas 16 gólů. Jo, že prostě měl tak nějak průměrnou sezonu, jakože nic špatného, ale žádný úplný zázrak, určitě se čekalo víc, ale nějak moc se to nehrotilo v médiích úplně extrémně. Ale souhlasím. Po tomhle vyjádření na sebe zbytečně přineseš mnohem přísnější tak. Metr, protože presně doteďka tak. Mu to fanoušci Chelsea odpustil, no tak nehrál úplně dobře ten zápas, no tak tady se mu nepodařilo zpracovat, nehrál úplně dobře, ale teďka si on nedá góla a prostě fanoušci Chelsea na něj budou nadávat, nebudou ho mít rádi po tomhle vyjádření. To je prostě, ať chceš nebo ne, tak ono to v tobě jako zůstane, protože přirozeně ho prostě, neříkám, že ho budou hejtovat, ale už to nebude, nikdy to nebude už jejich miláček, že by byl úplně, nebude to, nikdy z něj nebude druhý Drogba, který ho budou fanoušci milovat. To už se prostě, takhle, může se to stát, ale ta pravděpodobnost je tak malá, že on by musel být úplný magor a úplně dávat jakože šílený počet gólů a v důležitých zápasech a rozhodnout třeba o titulu a tak dále, ale to si jako nemyslím, že se stane, no. Takže je to prostě šílenec, úplně jako neuvážený jednání, který udělal rozhovor, ze kterého nemohl vyjít dobře. To prostě nemá šanci vyhrát. Nad médiem nikdy nevyhraš jako fotbalista. To prostě nejde. Lubo, ty, ako si vnímal ten rozhovor v čase, kedy vyšiel? A samozrejme potom ešte nejaké otázky doplníme. Kauza je už uzatvorená, ale ako si to vnímal vtedy, keď to vyšlo? Čo si povedal nejaké prvé nejaké slova o Lukakuovi, alebo možno zmenil sa ti o ňom vtedy nejaká mienka alebo pohľad na jeho osobu? Ja bych ešte jenom rád řekl, že něco podobného práve řekl i Drogba. To som chcela ja dodať. Ale tam bylo to trošku byla jiná situace, on vlastně ten přestup nebyl tehdy toho Drogby samozřejmě prezentovaný tak, jakože je to jeho vysněný a že tady nemá hotovou práci a tak dále, tam ho prodal prostě prezident Marseille a on tehdy se nechal slyšet, že byl znechucený, že po dvou týdnech v Chelsea jsem jako přemýšlel, jak to ukončit a vrátit se zpátky do Francie. Zbytek historie asi většina fotbalových fanoušků zná a ví, že prostě pro většinu fanů, nebo spíš asi pro všechny fanoušky Chelsea je Drogba bohem, což jako nechci srovnávat s Lukakuem, jenom že pravděpodobně Drogbu zachránilo to, že tehdy žádný Twitter, který si po dvou minutách, co to vypustil Fabrizio Romano, udělal s Lukaku a jako veřejného nepřítele číslo jedna. Já jsem schválně čekal, kdo to potvrdí, protože mi to přišlo fakt divný a vůbec mi to nesedělo do té doby, jakože teď by dával rozhovory, protože byl zraněný, měl covid, nehrál v podstatě měsíc a tak mi, by the way, jsem si hodil rozhovor se Sky Italy. Do toho ten brácha toho, co to natáčel údajně, tak hrozně divný zprávy, furt, že se chce hned vrátit a tak, což nakonec byly fakt jako keci asi a přišlo mi to až jako divně fakt přehnaný, protože jsem četl ty anglické překlady toho rozhovoru a jako ty věci, který tam on říkal, určitě nebyly tak strašný, jako byly prezentovaný těma italskýma novinářema, čímž ale vůbec neomlouvám, protože podle mě v první řadě týpek, co stojí 115 mega, je v klubu, o kterým a tomu asi věřím mu to, že tu Chelsea má rád, že prostě je jako asi blbej a hloupej, že tohle vůbec jako řekne. Jestli hráč, který bere se všema bonusama 400 tisíc stejně vůbec dovolí jako veřejně a sám na vlastní pěst bez prostě
dohody s agentem nebo s rodinou a třeba brát ohled na sponzory, který určitě taky by to mohlo zajímat, protože se točí strašný prachy v tom fotbale, tak si sám jako domluví prostě rozhovor s nějakým novinářem a vyndá to Sky Italy, kdyby to aspoň byly ty anglické média, prostě, že asi by to každého naštlo úplně stejně, ale řekneš si OK, tak ho někdo vyzval, zkusil o tom se pobavit, tak je prostě blbej, že ty nějaký své pocity ventiluje veřejně, ale on sám si svolá nějakého italského novináře u sebe doma a ještě za sebou má prostě dres jako Chelsea Lukaku. Předtím má nějakou maketu trof, jako ty, k tomu říká Scudetta, myslím. Takže nevím, no, jako naštvalo mě to, jasně, hlavně mi to přišlo extrémně neprofesionální a nefér vůči tomu klubu, který do tebe vložil takový peníze a takovou naději a vůbec jsem to nechápal, že si dovolil kritizovat Tuchla, protože mu muselo být jasný, do čeho jde, že Chelsea nehraje jako Inter. Ale na druhou stranu mi přišlo fakt až úplně přehnaný, co dostával jako za hejt, protože dobře, udělal chybu, řekl to, můžeme si o něm myslet, že je blbej, sice umí devět, já jsem četl takový dobrý meme, že Lukaku umí 9 jazyků a pro ten rozhovor si vybral řeč debila nebo něco takového. Jo, to je skvělý, to miluju. Takže umí 10, no. Se naučil nové. Takže umí 10, ale jako ten hate byl extrémní a právě přesně to jsou ty sociální sítě a jako Romano Fabrizio úplně tohle chtěl určitě strašně, prostě ačkoliv je profík, tak je to furt novinář, takže za tohle je v podstatě placený, nebo tím se dělá reklamu a s tím hejtem jsem úplně nesouhlasil, tam fakt i lidi jako řad Chelsea ho už prodávali a už mu i jako rasisticky ho uráželi a tak dále, to je fakt jako podle mě velmi zbytečný a naopak bych řekl, že po dlouhý době to pomohlo celý Chelsea jako klubu se zbavit takového trendu, kdy přijde trenér, který je úspěšný. A někteří samozřejmě hráči to odnesou víc, některý míň, což není případ Lukaku, a že by jako nehrál. Ale taková smyčka se vždycky tvořila. Přišel Mourinho, vyhrál trofé, rozpadla se kabina. Přišel po druhý, myslím. Přišel Conte, vyhrál trofeje, zase byl vyštvaný. Willian, Luis tehdy ho dávali místo něj na fotky, prostě trofeje. Úplně vyslovený bojkot. Kostu, že ho odškrtnul, prej Chelsea se s ním rozloučila, jakože úplně jako na nazdar Adi, že vůbec žádný jako slušný jednání, že tam to fakt bylo hodně jako zlý. Sarri přišel, útek prostě, taky to tam bylo tehdy všelijaký. Teď odešel Hazard, Lampard odcházel zase, prostě se spekulovalo, že Rudiger prostě údajně šikanuje mladší hráče, že ty starý hráči moc nehrajou, že Lampard upřednostňuje prostě Mounta, Gilmoura, blablá, tyhle ty všechny mladý. A přišel Tuchel, finále FA Cupu, vyhraná Liga mistrů, probovaná se Liga mistrů, výhra v Supercupu a Luz, klasicky druhá sezóna a zase to smrdělo prostě rozpadem úplně celý kabiny, takže úplně prostě 6-7 let stejný jako stejná linie příběhová, ale musím říct, že Tuchel to vyřešil úplně neskutečně a strašně mě potěšilo, když ty nejlepší novináři kolem Chelsea začali říkat, že nikdo z hráčů se Lukaku nezastal a že je to hodně překvapilo a že vůbec nikdo nebyl jako na jeho straně a naopak přesně kvůli tomuhle si myslím, že se konečně to vedení jako postavilo za toho trenéra, nechali ho to vyřešit, Tuchla, který to za mě vyřešil úplně fantasticky, nechal ho sedět, dostal pokutu, nastoupil do zápasu, úplně bych nepoznal, že by se něco stalo, ostatní hráči viděli, že prostě budeš škecat, dostaneš nějaký trest. A potěšilo mě, že konečně jako vedení fakt stálo za tím trenérem a nechalo si ho to srovnat samotného a nešahali mu do toho, jako tomu bylo asi dřív, kdy dost často ty trenéři asi ztratili moc nad tím celým klubem a proto vlastně byli nucený odejít. Takže kolem a kolem Lukaku je prostě odsaz hloupej, v životě by se tohle hráč dovolit neměl, ale ve finále mám radost z toho, jak se vlastně trenér, ty ostatní hráči a celkově ten klub zachoval. A ve finále si myslím, že to klidně může být jako plus do té další sezóny a doufám, že i do dalších sezon s Tuchlem jako na lavičce. Marek, jako si ty vnímal to jeho nešťastné vyjadrenie toho Lukakua a možno taká dodatková otázka, že zmenil sa ti na neho možno nejako pohľad, či už ako na hráča, alebo možno práve ten meter, že už bude trošku prísnejší? Tak
Mě hlavně na tajto vyjádření, a to kluci taky říkali, strašně překvapilo to, jak vlastně ty informace šly postupně a postupně. Vlastně ten první byl vlastně, z něj udělali úplnýho prostě jako hajzla a právě nepřítele číslo jedna, pak jako postupně, já nevím, po hodině, po dvou vlastně vyšlo najevo, nebo nevím, jestli to nebylo později, že vlastně ten rozhovor je ještě starší, takže on jak to vyšlo teďka, tak všichni hned jako, tak to si jako dovolil teď tohle to říct, prostě to je blázen a všechno, takže udělal se kolem toho velký halo, se takový jako halo to nebylo, jaký se kolem toho dělalo, rozhodně jsou vlastně s klukama, že prostě to, co si hráč nemůže dovolit. Já si myslím, že jako je blbý takhle ospravedlňovat, ale jako jeho úmysl podle mě byl jako chápu jeho úmysl, že prostě z Interu najednou vypad a všichni fanoušci prostě Interu na ně byli nasraný, zatímco on v Interu jako zažil prostě svoje a všechno, takže chápu, že se jako s fanouškům chtěl omluvit. Myslím si, že to není ta správná cesta a proto to taky dopadlo, jak to dopadlo. To zkrátka asi není nejlepší. A ono se to moc nevyjde, když řekne, že kdybys dostal lepší prachy, tak bys tam zůstal. To po tomto prohlášení, jako, to měla se jako nejvíc. Jasně, no. Je spousta prostě slov bylo strašně, strašně špatně jako volený, jo. Typu, že prostě ještě v největším topu se chce vrátit do Interu, to je jak kdyby tam měli tu už příští sezonu a já nevím co, prostě spousta... Myslím si, že to myslel jako dobře, ale spousta prostě slov bylo strašně, strašně špatně zvolených. Fakt jak říkal Luboš, prostě tak to znělo, že kdyby mu dali smlouvu, tak nám ani nešel, to zní jak, no tak jsem neměl na výběr, no, tak jsem šel prostě do Chelsea. Vlastně některý slova byly strašně špatně volený, i prezentovaný médiemi, takže, a jestli se mi na něj zmínil jako výraz, nemyslím si, že na něj jako vysvětleně bude asi větší metr, jako lidi se na něj zaměřejí, jako metr podle mě na něj bude stejný, furt, prostě goly musí dávat, ale lidi se na něj teďka víc zaměřej, protože prostě si budou říkat, že jak nebude dávat gol, jak to bude, no tak ten už se vidí v Interu, tak to tady jenom nějak doklepe u Chelsea, takže proto si myslím, že se jako lidi na něj zaměřej, protože spousta, co jsem koukal fanoušků, tak ty už jsou připravený, že to u nás jenom nějak doklepe a jde si do Interu zpátky a jako spíš na osobnost, jeho jako osobnost jsem dozměnil názor, myslím si, že tohle jsem asi nečekal od hráče prostě, který jako ještě přijde za takový prachy prostě, jo. A jako tohleto vysloveně se prostě vyfakoval klub tímhletím. Hlavně on je jakoby, vím, že není ofiko, ale on je skoro odchovanec, že jo, když si to tak veme, že on přišel do Chelsea, kolik mu bylo, 17? No, 16 no, v 16. tam byl s tou školou, jak je takový to slavný video, že jo, že řekl, no, že tady jednou budu hrát a pak ten další rok přišel s Anderlechtu. Yes, takže v 17. takže není on jako možná 15, 16, no jako mladej prostě. No, hele Vilko, nepočítá se to, že když seš do 21 let, 3 roky v tom klubu, tak seš jako odchovanec? Myslím, že Lukaku bude mať status asi toho home ground, jo, hráče, je to dosť možné. Asi, no, když nastupuješ za, myslím, za nějaký akademie, tak seš home ground hráč. Proto byl třeba i Christensen a Jedán, že tam byl odmala. Jo, Christensen je tiež home ground a myslím, že je Lukaku bude. No. Ano, já jsem třeba přemýšlel, jestli jako on umí dobře italsky, že? Jestli prostě jako to byly takové věty, které si řekneš hodně, buď musíš fakt umět extrémně dobře, nebo to řekneš ve svý rodný řeči, že jo, jako, jo, ale pak si zase říkám, jako, možná kolem, jako velký neschody mohly být kolem toho, že se chce vrátit do Interu, že to vyznělo, jako, že co nejdřív, i když on se možná třeba chtěl říct, že ještě kdyby mohli, jako, vyhrát nějaký trofé, nevím, co, jako, nejvíc mě prostě zaráželo to s tou smlouvou, to asi umí říct anglicky každý malý dítě, že kdybych jako dostal víc peněz, tak zůstanu, že jo? Nebo aspoň tak to vyznělo. Jako nevím, no je to takový, prostě, jako toho rozhovoru se nedá zastat, jako, že říct, chápu, proč to udělal, to jako nejde. Že? Lubo, my jsme robili vlastně rozkecán, tam je to čítali skoro celé, a bola tam jedna pasáž, ktoré my sme mi sporo, akože nevedeli nejako vyjadriť, ale Luky, ty si spomínaš, bola tam veta, že Tuchel zmenil štýl alebo že niečo tým štýlom, že nedodržal slovo, ako sa bude hrať a že on je nespokojný, že mu to nesedí, ale že je profesionál a bude bojovať. Tak akože parafrázujem, ale bola tam proste, padla tam veta, že akože zmenil sa štýl alebo že sľuboval niečo Tuchel a nedodržal to so zmenou toho štýlu. Ľubo, zmenil nejako Tuchel štýl behom sezóny, že na začiatku mu to sedelo a potom tak mu to nesedelo, alebo ide o to, že niečo mu Tuchel nasľuboval a potom to zrazu nedával tak, ako sľúbil. Ne, jako styl určite nezmenil, podľa mňa, i když sme teď třeba nastúpili
se čtyřma vzadu dvakrát, tak furt ta útočná fáze vypadá úplně stejně. Možná by mu třeba to teď mohlo sedět víc, že tam k sobě bude mít jednoho útočníka, že to fakt předtím se hrál ten trojúhelník nahoře, teď se hraje, že jsou dva vedle sebe a jeden je pod nima, ale on se k tomu i Tuchl vyjádřil, že něco ve smyslu, jako, že nebude prostě takhle. Za prvý si nemyslím, že mu Tuchl něco nasliboval, to určitě ne, a za druhý to sám nějak říkal na tiskovce jako ve stylu, že přece ví, do čeho jde, že tam použil něco, já nebudu 28-letýmu hráčovi říkat, jak má, nebo co má dělat, a že přece takový člověk je, má být zodpovědný a ví, do čeho jde, a že se kvůli tomu nebude měnit celý tým, že? Což jako můžeme si říct, že dobře, přišel ti útočník za 115 mega, jeden z nejlepších na světě, ale budeš měnit něco, s čím si vyhrál Ligu mistrů, nebo s čím seš schopnej přehrát Manchester City třikrát a tak dále, no asi těžko, takže Lukaku tohle prostě musel vědět, že nepřijde do týmu, který vyhrál Ligu mistrů, a asi i objektivně bych řekl, že te, jako kromě City je málo kdo mohl ohrozit tu loňskou sezonu, kde fakt tu Ligu mistrů jeden dvojzápas za druhým byla ta Chelsea fakt jako znatelně lepší. A možná jim právě chyběl někdo jako Lukaku, který by byl schopný ty zápasy rozlousknout daleko dřív. Ale to jsem právě taky nechápal, proč to jako říkal. Já si nemyslím, že by mu Tuchl slíbil, že kvůli němu bude něco jako měnit, když od začátku furt hraje to stejný a vždycky říká, že hraje to, co nejvíc vyhovuje těm hráčům, a že jakmile bude mít k dispozici třeba jiný hráče, tak můžou hrát jako něco jiného. Mm-hmm. Marek, ty si niečo zaregistroval, nejakú zmenu, že prečo mohol byť zrazu Lukaku s tým nespokojný, že sa niečo zmenilo, keď nikto prakticky nevidí, že čo sa mohlo zmeniť? Nemyslím si, nemyslím si, že sa ako niečo zmenilo, minimálne to ako není vidieť, a jak říkal Luboš, proste, ako Lukaku, je možný, že tohleto ako na tom, ja ako takhle, Inter som nesledoval, takže ako nemôžu říct, ale aj som niekde četl, že sa k tomu vyjadřoval snad nejaký i novinář. Takže možná trochu problém v tom, že prostě, a teď někdy mě opravte, že říkám blbost, takže v Interu to zkrátka, neříkám, že byl vysloveně postavený na něm, ale že prostě on tam byl ten individuální hráč prostě, který tam jakoby dával ty góly a tohleto, ale Chelsea prostě to nemá tu jednu individualitu, která to tam prostě jako rozhodne. Tam to je fakt jako týmový a proto jako některé věci tam jsou prostě jiný, a jako v tom prostě Lukaku musí polknout to svoje ego, že to prostě není jenom o něm, jo? Že to je fakt prostě jako týmový. Tam fakt opravdu tam není vysloveně jeden hráč, který vyčnívá. To je co zápas, tak pomalu i jiný střelec prostě. Nevím, já jsem jako neviděl žádnou změnu. U některých ty věci já si myslím, že byly fakt jako i špatně pochopený, špatně přeložený. Že fakt některé ty věci třeba takhle fakt jako nemyslel, takže spousta věcí podle mě vyzněla fakt jako špatně. Ale rozhodně bych se ho nezastával. Je to ale hrozně jakoby záhadný třeba... Že lidi, co chodí jako novináři jako na Chelsea a sedí tam dole, jak, tak prostě tam psali několik z nich, že byli na tréninkách kolem a že všechno bylo v pohodě, že vypadal, že je naprosto šťastný, že třeba byli, byli na zápase, rozsvičovali se, že Lukaku prej v srandičky s každým vysmátej, prostě na fanoušky mával, s lidma jako se bavil s trenérama, a že to vůbec jako nechápou, proč vlastně... Proč jako to měl potřebu říct, že vůbec tomu nic nenasvědčovalo, že to prostě jak lusknutím prstu a najednou rozhovor, když je extrémně jako nespokojený. Což mi přijde taky, protože co my máme možnost nahlídnout aspoň na nějaký záběry, že jo, z tréninku přes apku nebo fotky, tak to vypadalo jako prostě na každý fotce, já nevím, jakože nedá se z fotek určovat, ale všude vysmáty různě a tak, nevím. No. Tohle mi přijde na tom to nejvíc divný, že všechno vypadalo v pohodě. A těžko jako říct, co tomu fakt jako přímě vedlo, protože jestli se opravdu chtěl jenom omluvit a naklonit se fanouškům Interu, tak se to dalo říct asi daleko jednodušeji a bylo by to možná lepší pro všechny strany. No. Fakt jako out of nowhere, no, prostě úplně. Luky, chcel jsem se opýtat, že kdyby něco podobné povedal, dejme tomu Bruno Fernandes, změnil by se ti pohled na jeho osobu, že mal by si ho tak rád, alebo ako by si sa na ňo pozeral? Co konkrétne, kdyby řekl? No toto, čo povedal Lukaku. Že chce do Sportingu v Prime. A byl by v situaci, v jaký je Lukaku, nebo v jaký je momentálne, že tam běhá na křídle a centruje tam?
Nie, úplne ako ten istý, proste, proste len jo. Vymeníš len Lukaku a za Bruna Fernandeša, všetko ostáva. Samozrejme, tak to by mi nasral, samozrejme. A nasral by tak, že by si si prijal jeho odchod? No, jako takhle, to prostě není možný. Buďme k sobě upřímní, jakože to by klub udělal obrovskou ztrátu, takže už jenom pro ten klub bych samozřejmě chtěl, aby zůstal a dařilo se mu, ale určitě by to nebyl můj favorit. A byl by to první, do koho bych si koupil, kdyby se nedařilo. Mm-hmm. Ale že nebyl by si za jeho predaj teda? Ne, to je nesmysl. To, kdo ho koupí? Nikdo. To je úplně nesmysl. Nikdo nemá takže na... Takže si myslíš, že no, co? Lukaku je jakože nekoupitelný podle těba Lukaku? Momentální situaci určitě. Tak kdo by ho koupil? Jako to jsem si říkal hned, že to se nedá, že? To není nikdo. Nereálný. Tak chcelo ho před rokem City vraj. No. To... Jo, ale ne. Je jako takhle, a do City by ho ani neprodali. To je jako další věc. Mm-hmm. No, ty spekulace, že chce za kontem, byly nejvíc směšný. No, do Tottenhamu, no. Hele, podle mě je nekoupitelný vzhledem k tomu, že Chelsea ho nepustí za méně peněz, než do něj dali. A tolik peněz mu nikdo nedá. To je ten hlavní faktor. Já věřím, že by ho zaplatil platem nějaký kluby. I teoreticky to City, když to je nejvíc crazy spekulace, která není spekulace, protože to Lukaku fakt potvrdil, že ho chtěli, což mi přijde. Nebo ten, jo, Lukaku to potvrdil v tom rozhovoru. To mně přijde absolutní úlet, proč ho chtěl kurva Guardiola. Potřebuji se s ním o tom pobavit, až ho uvidím Pepka, proč chtěl zrovna jeho. On by něco určitě vymyslel, to by jsem mu já určitě, on by ho dal na levý křídlo. Něco by vymyslel a ono by to fungovalo. Lubo, posledná nějaká otázka na toho Lukaku a aký máš k němu teraz ty vzťah? Že ako ho berieš? Ale já mám tak jako asi jako naštval mě to, ale furt stejně, nemám to prostě tak, že bych řekl, že u mě skončil. Já chci, aby prostě dával góly, vím, že taky hráče potřebujeme a taky vím, že takový hráč jiný na trhu není. A nevím, vzhledem k tomu, že vím, jak mu na té Chelsea jako záleželo dřív a nemyslím si, že by to nějak jako fejkoval, protože on dost často se bavil s fanouškama třeba na Twitteru a i na Instači jako dával zápasy, kdy hrála Chelsea, i když byl v Interu. A což možná značí prostě jakýho, jako až, jako samozřejmě asi když seš v Interu, tak je to trošku jedno, ale je to stejně divný, jakože seš prostě v 26 letech v Interu a dáváš si na Instač, že koukáš na Chelsea. OK, ale nevím, já prostě přeju mu, aby se mu dařilo, stejně jako jsem dlouho držel v ochranu ruku, nebo nelámal hlu nad Wernerem, nad Havercem, tak prostě, jako nevím, naštalo mě to. Okay, vyžral si to, možná si to asi ještě vyžere. Čekal jsem, že teda fanoušci mu dají víc, údajně mu i jako tleskali, jakože, nebo prostě, že ho normálně přivítali. A mně se asi nic moc extra jako nezměnilo, jakože, když řekl Tuchl, že si to vyříkali, že to je v pohodě, tak tomu věřím a nemám důvod jako ho nějak zbytečně jako, já nevím, jak to říct, prostě kritizovat a vyhazovat z klubu. Určitě ne. Ale já jenom k tomu, co říkal ještě Luboš, tomu, že má rád Chelsea a všechny tyhle věci, já těm hráčům vůbec nevěřím, podle mě jsou všichni žoldáci. A jako to nemyslím špatně, ale jakože kdyby tak moc měl rád Chelsea, tak nejde hrát za United. A to není jako mířený jenom čistě na Lukaka, ale to je prostě i Ronaldo, on kdyby nepřišla nabídka z United, tak skončí v City. A to je borec, který ho prostě fanoušci United milují, nedají na něj dopustit. On v každém rozhovoru říká, že miluje United od té doby, co odešel. A jsem si jistý, že by v naprostém klidu hrál v City. A tím se mě, i tím, že Ronaldo chtěl jít tehdy do City, nebo ne tehdy, ale v létě do City, že se o tom jednalo a pokud by nepřišel United, tak by tam skončil, tak to pro mě jako skončily všechny tyhle pohádky o tom, že kdo by měl kam jít. Protože já si pamatuju ten rozhovor, když se Ronaldo vrátil s Reálem na Old Trafford, tak to bylo úplně ty vole romantický rozhovor, ty vole, u kterého on skoro brečel, ty vole. A několik let potom furt vždycky říkal, že hej United tohle, United tady a úplně v klidu by šel k největšímu rivalovi, takže já tomuhle prostě jakoby nevěřím, těch hráčů bylo víc takových, který si vemte Mike Lowen, ty vole, jakože legenda Liverpoolu a jediný titul v kariéře vyhrál v United, že jo. Tak to, že zdravíme Gerarda. Každý znak je jako jasný, jako. Prostě, ne, to je jenom takový point, že
beru to, že no. Neberu to vážně vůbec všechny tyhle, ale já to věřím jako nějakým rádi. Ve finále i Lampard hrál za City, že jo? Takže jako prostě, kdyby tak moc chtěl, tak mohl, já vím, že City není hlavní rival Chelsea, ale ty vole, jakože, víš, kdyby tak moc chtěl, tak mohl říct, že tam prostě nechce hrát, že jo? Já vím, ale já to beru, já jako ty lidi za to nekritizuju, ale jenom dávám ten point, že ty vole, všechny tyhle růžové brejle už mám dávno pryč. A já říkám, za mě to není špatně, jsou to profesionální fotbalisti, je to jejich práce a já bych to udělal asi stejně. A udělal bych to stejně jako oni, protože dostaneš nejlepší nabídku, tak když tam, kde máš nejlepší nabídku. Nejsem srdíčkář, jak Velko. S Trippierem. John Terry je jenom jeden. Ten byl nasraný, když dala Aston Villa gol Chelsea, to bylo výborný. Fuck. Teď on tam tehdy koučoval, to bylo pod Lampardem, když se hrálo a dali na 1-0. Všichni mega radost a on tam stál takhle založený ruce na tribuně a úplně vypadalo, že prostě, nebo vypadalo, jako fakt bych řekl, že byl úplně nasraný. Bylo fakt vtipný. To je král. No, ale stejně věřím, že kdyby prostě dostal nějakou nabídku, tak jde i on někam prostě, že nějakou úplně nějakou dobrou, že já prostě tohle těm fotbalistům nevěřím. Já vím, že je nějaká úplně malinká hrstka hráčů, který to třeba dodrželi a ono se říká, hej, úplně Francesco Totti, největší legenda, nikdy neodešel z Říma. A proč neodešel? Protože ho v Římě přeplatili a byl vole skoro nejlíp placený hráč celé ligy, že jo. Takže já tyhle ty srdíčkárny, to stejný Messi prostě. Úplně, že ty vole miluju Barcelonu a ty píčeš, dostanu se hejt v komentářích. Ale víš, že miluju tady Barcelonu, jsem tady, no ale dostával větší platy, jak půlka zbytku sestavy, že jo. Půlka základu teda. Takže on byl, víš, že byl tak vole nejlíp placený, až další tři nejlíp placený hráči neměli tolik, jak on, že jo, v týmu. Takže já, a to není mířený na nikoho konkrétně, není to na Terryho, na Lamparda, na Lukaka, ani na Messiho, ani na Ronalda, je to prostě obecně na ty fotbalisty, že se každý z nich chytí a napíše fanoušek Ronalda, Messiho, Lamparda i toho, i Sola Kembla určitě ještě. Takže tak. Mm-hmm. Ne, já mám v tomto jakože prostě už je... No jako je to pravda, no, protože si pamatuju, že tehdy Gerard je modla pro Liverpool a nebyl moc daleko od Chelsea jednu dobu, že jo. Mourinho no, tehdy chtěl extrémně. A Rooney to stejný, ten Brecho, že chce do Chelsea, pak Brecho, že chce do City a nakonec ho fanoucí United mají stejně rádi. Já ne teda, ale většina, jo. Je to tak, Rooney dvakrát chcel opustit teda ten klub. A legenda, vole, nejlepší střelec a všechno. Je to tak. Ale ešte tá posledná otázka na Mareka, uzavrieme tú Lukaku, lebo mi Luky do toho skočil. Omlouvam sa. Pohode, akceptujeme, jak Lukaku. A sa omlúvaš. No a Marek, že bude sa brať. Jo, potom. Marek, bude sa zastávať Lukaku, alebo aký je teraz tvoj vzťah, ty a Lukaku? Že status, je to komplikované, alebo ste, ako to máte teraz? Komplikované vzťah. Za mě určitě v tom, co jako udělal a jak se vyjádřil, tak za mě určitě jako v některých jako trošku klesnul jako pohledem, že si prostě to jako profesionální hráč by úplně neměl domluvit, prostě hlavně za takovouhle cenovku, takže jako v tomhle tom se ho zastávat určitě nebudu, ale určitě ho jako třeba budu hájit, pokud jeho výkony nebudou takový, jako ve smyslu toho, že třeba nebudou celý týmový výkony takový, tak se nedá hánit. Spoustakrát a myslím si, že každý fanoušek Chelsea, on vlastně fanoušek každého týmu, vidí, že se většinou haní jeden hráč a přitom za to může polovina týmu, nebo klidně celý tým, prostě jo. Jak říkal Luboš, jo, jestli měl 8 střel, prostě z toho 5 branek, tak to samo o sobě mluví i o celém týmu, prostě jo. Jestli si sám útočník prostě dokáže vytvořit tolik šancí, tak očividně mu ani není umožněno si to vytvořit, prostě nehrajou na něm tolik ty hráči, takže určitě já se jako zastávat budu, pokud jako ty výkon, pokud ty špatný výkony nepůjdu vysvětleně jenom za ním, tak se jako zastávat budu normálně dál, to jako to za mě jako toho to absolutně nic nemění. Ale určitě jsem tak jako trochu na něj změnil jako na osobu, tohle si podle mě trošku normálně uvažující člověk prostě nedovolí, ať je to fotbalista, ať je to kdokoliv. Mně se nejvíc změnil to, já jsem si myslel, že je chytrý a už si to nemyslím. Mm-hmm. No jasně, to si myslím, že tohle prostě fakt může být jenom blbec. Prostě je prostě hloupej, jako regulérně. Prostě je takovej emočně, jako že se nechá si stáhnout rychle a tak. To se u mě změnilo jakoby nejvíc, no. Že jsem myslel, že je fakt vzdělaný, jo, řeknu si ty 8 jazyků, že jo. No, jasně.
A není moc tady asi. A to, ale to třeba, to není jako konkrétně ani myšlenka na Lukaka, ale obecně jakože to se, to já si tohle hodně všímám, že ono se hrozně řeší, hej, že jako, že jakou máš školu, kolika umíš jazyky a všechno tohle, a ty když máš dobrou školu a umíš hodně jazykama, tak jsi automaticky mezi většinou společností, jakože braný, jakože jsi hrozně chytrej, přitom... A to jsou vědomosti. No, jo, ale za mě... To jsou vědomosti. No. A to druhé, toto, čo Lukaku nemá, je, nevím, jako to no, nazvat. No, logické myšlení, podle mě, nebo něco. No, log, nebo prirodzená inteligencia. A to můžeš mít, ale obecně, když to takhle dáš, tak jakože lidi berou jakože i inteligentnějšího, určitě někoho, kdo má právě nějakou, že dejme tomu třeba Karlovu univerzitu a umí čtyřma jazykama, než někoho, kdo prostě jenom inteligentně přemýšlí a dělá jakože, nevím, jako správný rozhodnutí ve životě, kdo dělá správný, že jo, ale jako nějaký rozumný, který by měl jakože dělat, tak ho nebudou brát tak vážně, jako člověka, který má ty takový ty věci, které můžeš změřit, protože jak změříš jako inteligenci, jako no prostě složitě. Mhm. Chápem, čo myslíš, jakože prostě, že se to zlievá, jako podle teba nějaké ty vědomosti, s nějakou takovou tu přirozenou inteligenci. Mm-hmm. A ono povedal. To ve finále tak vůbec jako být pak nemusí a Lukaku je toho prostě důkazem, že jo? Mhm, chápem. Chápem úplně, jako, aké dáváš pointy. Vráťme se ale do Chelsea. Jdeme na zranění Chilwella. Víme, že Chile je out do konca sezóny v Premier League. V tejto sezóně odohral iba 6 zápasov, protože víme, že v úvode nehral. Každopádně v těchto 6 zápasoch bol absolutně famózny, 3 góly plus 1 asistencia. Pozdravujeme všetkých ofenzívnych hráčov, ktorí nemajú ešte 3 góly, nechcem menovať. Bol neuveriteľný, zranil sa, alternatíva je teda Marcos Alonso. Ľubo, ako sa chytil Marcos Alonso? Len taký dodatok, keby ste náhodou nevedeli, tak podľa ESPN bol Marcos Alonso v 100 najlepších futbalistoch na svete za minulý rok. Takže čo Marcos Alonso ako náhrada za Chilwella a ako Chilwell chýba? Tak Chilwell bych řekl, že chybí jako strašně moc a i bych se nebál říct, že chyběl víc než třeba Lukaku, který teď měsíc nehrál. On když se zapojil zpátky do té hry po tom Euru, tak to strašně dobře hrál celý ten tým a nebylo to jenom kvůli tomu, že on umí dávat góly a jde si pro ty šance a vytváří je, ale i hraje velmi dobře dozadu a strašně dobře nabíhá, rozstavuje obranu, prostě celkově je to fakt takovýho hráče chceš mít, když potřebuješ hrát fotbal, jaký chce hrát Tuchel. A mm-hmm. Prostě smůla zase, že se zraní v té nejlepší v podstatě formě, což se stává dost pravidelně hráčům, jako v Chelsea, ať už to byl dřív třeba Hudson-Odoi si přetrh achilovku, když se měl poměrně průlomovou sezon, Loftus-Cheek taky a tak dále. Takže je to prostě smůla a Alonso je podle mě, já neznám šťastnějšího hráče než jeho. On každý rok ho chceme prodat, ale nejde to, taky proč. A on ani nechce, vždycky každý rok. Marcos Alonso by rád prodloužil smlouvu. Nechystá se nikam odejít, stejně jak Barkley, ty frajeři, kdo jim dá 100, 120 tisíc. Jako, prostě jako Barkley je co jiného, ale nejhorší na tom Alonsovi ještě je, že on ty čísla má, on má, myslím, že přes 20 plus 20, což je jako na krajní obránce celkem hustý. To jako potom žádná, ale... Mně je to iba o čísla. On prostě přesně, ono spoustu lidí řekne, že on je dobrý do útoku, ale on není prostě dobrý. On teď schválně doporučuje, až se budete někdy na Chelsea, on bude hrát, tak on z 20 centrů, tak 14 jich přeletí, 5 jich jde do prvního hráče a ten jeden jediný ho stihne dostoupit, že mu to ještě vypíchne. Jako nedělám si srandu, to je fakt jako... Ale jakože produktivní je, tomu nemůžeme jako teď třeba proti Tottenhamu ten gól, jak dal Havertz, to zase vybojoval on, ale prostě on je vždycky nehraje. Tehdy, když ho Lampard úplně odstavil, tak on pod Lampardem ještě hrál párkrát na levém bekovi, což je úplně jako hotový, to jako neexistuje prostě, aby on tam nastoupil. Tak ho vystřídal o půlce a frajer odešel a odjel domů, do mé auta. A to jsme hráli na West Bromwichi, takže nějak frér si vzal si taxík a odjel domů a už jsem si myslel, že odejde a zase neodešel, prostě zase se zranil Chilwell nebo někdo, zase si ho nechal koupat, takže on vždycky všechno prostě přežije a to se objeví, že
někdo má COVID v Chelsea a ty 100% víš, že to není Alonso. Jako to nikdy nebude. Fakt, on je nesmrtelný prostě, jo? Jakože... A mě jako nevadí... Mě nějak jako nevadí jako lidsky nebo tak, to je všechno mi úplně jedno, ale prostě on, když ho vidím, jak on se tam motá, on se prostě... Je, jako teď Salah, co tam s ním prováděl, těch prvních 30 minut, to jsem myslel, že budu brečet, jako. A samozřejmě, abych ti na to odpověděl, jako nedá, ne, nejde zastoupit, aby, nejde, aby Alonso zastoupil Chilwella. Není to asi až tak hrozný, já prostě ho fakt jako hráče nemám rád. Myslím si, že asi jako backup je to přijatelný, ale ten útlum, který přišel s Alonzem, byl strašně znatelný potom Chilwellovi. Plus, když si k tomu vemu, že on minimálně třikrát za zápas ho ty rychlejší hráči jen tak přesprintujou, že sbírá zbyteční žlutý karty a dělá fakt fauly kolem vápna, jak je neohrabaný a i udělal několik penalt už letos, takže prostě za mě je to nejslabší článek týmu, jakmile vypadne Chilwell, tak to je, to je to špatný a ukázalo se to naplno teď. No. Takže nepatří do top stovky nejlepších hráčů za minulý rok. Určitě. Jako, jako on asi i ty čísla měl ve finále, i když Chilwell ho tam moc nepouštěl, ale jako já nevím, já si myslím, že já si myslím, že možná není top 100 ani v Premier League a to už byl velký extrém. Ne, prostě jako ne. Tak minimálně pro ním 25 hráčů City, nebudeme si klamat. No jasně, no. No tak to vlastně není takový extrém možná. No, asi ne. Jako zase rozhodně není top 100, jako ani omylem. To tam i před něj bych dal třeba hráče z těch jakoby, třeba já nevím, řeknu, jako z, ne z těch top 5 lig, ale třeba taky jsou někde zajímaví hráči, samozřejmě ty asi ESPN nemá najetý, ale myslím si, že se dá najít lepší hráč než Alonso někde v Evropě. Marek, aká velká strata je vlastně zranění Chilwella do konce sezóny a čo tvoj obľúbenec Marko z Alonso jako alternativa? Tak je to strašná strata, že jo. On se vlastně Chile se vrátil potom vlastně potom z Evropy a tam vlastně byl strašný problém, že jo, protože vlastně on byl povolaný, ale neodehrál ani jeden zápas, že jo, měl nějaký, co jsem čet, i nějaký jako psychický problém s tím, že prostě nehrál, takže vlastně ono, i když jako Chile už pak začínal hrát i dobře, tak ho tam ten Alonso ani nepustil, že Alonso fakt jako na začátku nehrál špatně a fakt jako vysloveně jsem si i říkal, že ten Alonso snad posadí Chilwella. S tím, že samozřejmě Chile se chytil, prostě to bylo co zápas, tak gól nebo prostě asistence. A fakt, jak říkal Luboš, tak prostě ten tým hrál úplně jinak. A fakt opravdu jako byla znáta jeho přítomnost. Já si prostě vždycky vzpomenu, když jsem viděl, jak hraje, tak jsem si vždycky vzpomněl na to, jak spousta lidí strašně nadávala, že prostě do Chelsea ho nechtějí. A něco všechno prostě. A jeho přestup, myslím si, že byl největší kontroverze celého toho přestupového období. A za mě to je prostě jeden z těchto přestupů. Prostě Chile hraje úplně fakt skvěle a je fakt znát. A je fakt jako na nic, že se vždycky zraní v té top formě. U Chilwella je to po druhý, mám ten dojem už. Co se takhle zranil, předtím to byl asi kotník nebo co to bylo. Tak taky prostě hrál skvěle a zase se zranil prostě. Jo. Takže jeho ztráta je prostě znát. Jako backup Alonso prostě, no, jak jsme se bavili, no, on jako dopředu, dejme tomu, se tam snaží něco pokoušet, dozadu to je úplně tragédie, to prostě tam přes ní proběhne každý téměř, to prostě na to se nedá s prvnutím koukat, tam to fakt většinou vždycky zachraňuje Rudiger, no, se o to aspoň snaží, protože prostě Alonso ten, tam spoustu věcí tak vypouští, pak nejlepší je, teď nevím, co to bylo za zápas, tak tam někdo hlavičkoval sám na bránu, protože Alonso na něj koukal prostě 3 metry od něj, jako jo. To jsou prostě záběry, teď tam na něj kouká jak Silva, tak Mendy si nedělá srandu, jo. Do toho tam myslím, že jako na něj koukal každý fanoušek, jako co za obrazovkou. Nevím, já prostě Alonso, jako nejsem jeho oblíbenec, ano, to opravdu ne, a myslím si, že jako to měli bychom vyřešit nějaký backup, a i kdyby to měl být kluk z akademie, tak si myslím, že to prostě bude stokrát lepší, no. Ne, nelíbí se mi jako hráč, fakt jako ne, no. A Lampard měl prostě důvod ho posadit. Tak lepší na tom je, že on má dar jeden zápas vždycky zahrát jako Prime Carlos, prostě. To je, v tom je nejlepší, podle mě. To je v tom je, z těch top 100, v tom by byl top 1, Alonso. Top 1. Ale to je pravda, on fakt má vždycky jeden, prostě dva zápasy, kdy prostě fakt hraje úplně top a úplně tak znovu zrození krále prostě, úplně říká, že ten Alonso fakt jak se ten Chilwell vrátil z toho mistrovství Evropy, tak ho fakt vysvětně posadil, to si mi lidi mysleli, že ten Chilwell na ně ani nebude mít prostě, to byly ty první dva zápasy úplně neuvěřitelný, jak směrem dozadu, tak dopředu, no a pak se to klasicky
vrátí zpátky do zaběhu. A to je jeden zápas a jenom čteš ty komentáře. Ty jo, ten Alonso není jako vůbec špatný, kdyby takhle hrál furt. No asi. A to je jenom prostě to takový to, oh shit, here we go again. To si, a úplně přesně víš, že další 4 zápasy bude marnej. Taky, já bych ho přirovnal k Bejmu, jak vás poslouchám. Že ten jeden zápas dokáže být jakože úplně, no prostě prime Ferdinand s vidíčem dohromady a ví, že v dalším zápase 100% udělá penaltu. To je jistý jako. Nebo vlastní gol. No, nebo vlastní, no, nebo prostě to chce odkopávat, trefí to do kotníku a odrazí to od břevna do brány. To je jako takový klasik, no. Jo, je to klasik. Luky, ale pojďme k tým alternativám, které má Chelsea, teda Chilwell je out do konce sezóny jako klíčový hráč. Ostáva tam práve ten Alonso, ktorý je nejaká prirodzená alternatíva, áno, súčasťou kádru. Ďalšie možnosti mám tu vypísané 3, ale aktuálne sú už asi iba 2. Jedno je stiahnutie Emersona z Lyonu, tam je ale problém ten, že Lyon má na neho opciu, čiže Chelsea by musela niečo vymyslieť, ako tú opciu nejako zrušiť a Emersona stiahnuť. Druhá vec je stiahnutie Madsena, to je borec vlastne tiež z akadémie, ktorý aktuálne hosťuje v Coventry, tam by to stiahnutie bolo asi reálnejšie. No a potom je tam práve tá naša často spomínaná alternatíva kúpa, lomka, hosťovanie Dineho, ale práve pred podcastom to nejako už Fabrizio Romano zrušil a hovorí o tom, že Dine má ísť do Aston Villa. Tak čo hovoríš na tie možnosti a možno aj na tú nekúpu, respektíve nepodpísanie toho Dineho, že čo bude pre Chelsea najlepšie? No, ten Dine ako je dosť prekvapení pro mňa práve to. Ja som to videl u Fabrice a práve pred tým podcastem a to mňa hodne prekvapilo. Ja som počítal s tým, že pôjdou pod Dinem, pretože prirodzene ako je to proste ukazuje niekoľk let už v řade, že patrí k nejlepším backom Premier League. A hodně mě to překvapilo, protože ta cena, tam se bavíme o nějakých 30 milionech, což je za ní podle mě úplně easy. Takže jaká bude, hele, takhle, tam situace Emersona je právě taková, že Lyon, pokud řekne ne, tak Chelsea s tím nic neudělá. Tam je jako hotovo, ale může samozřejmě přijít situace, kdy Chelsea se domluví s Lyonem. To znamená, že Chelsea zaplatí peníze za to, aby si mohla Emersona stáhnout. Teďka otázka, jaká ta částka bude. Protože Lyon je ve výborný vyjednávací pozici. Chelsea ho potřebuje, ale Lyon ho pouštět nechce. A hraje tam v základu. Mm-hmm. Takže, ale samozřejmě, pokud se dohodnou nějakým způsobem finančně, Lyon si sežene náhradu a zároveň Chelsea zaplatí za to, aby ho mohla stáhnout. Otázka, kolik to bude. Tak je ta možnost jako reálná a potom, jak jsi říkal, ještě tam mají toho druhého týpka. Yes, a nedával by pryč ani třetí variantu, že prostě koupí někoho úplně jinýho. Mm-hmm. Nějaké jména si uvažoval, alebo ne, vůbec. To mě napadlo až teď během toho, co jsem mluvil. Jakože vůbec jména mě, jakože to nevím, ale teoreticky by tam někdo mohl se objevit jako úplně novej. Mm-hmm. Ale Dyně teda pro těla překvapeně, aby jsme toho Dyněho asi uzavřeli. No velký překvapení, já jsem čekal, že ty vole Lukáš s takovým hezkým jménem, tak bys tam hodil. Mhm. S podobnou ofinou. Ľubo, ako ty vnímaš tú situáciu na ľavom bekovi, že Alonso tým pádom asi v januári neodíde, to je samozrejme nereálne. Príde teda ten Emerson naspäť, príde Mace naspäť a tým pádom zrejme by bol Alonso jednotka, alebo bude tam podľa teba záujem o niekoho iného a kľudne aj k tomu Dinemu sa nejako môžeš vyjadriť, že či si rád, nie si rád. No, tak Mace nepřijde určite, to už bylo vyvrácený, to potvrdil. Okay. Já bych hrál, což je jako rozumný, moje to právě 18. A tom Coventry hraje docela dobře. Nicméně ten Dyně, já jsem mu teda hodně chtěl, nebo přišlo mi to jako fakt rozumný, ale pak jsem nad tím přemýšlel, jsem četl nějaký články a tak dále. Údajně Tuchel ho jako nepreferoval, že on nejvíc preferuje Emersona. To mi přijde trošku divný z jednoho důvodu, že vlastně Emerson nehrál, když ho měl. Měl 3 backy, Emerson hrál nejmíň. Když nehrál Chilwell, tak tam byl Alonso. Tak nevím, jestli ho chce jako backup za Alonza. Nebo ho hrál místo toho, protože on mi veřejně říkal, že to je fajn kluk. Že s ním byly jako pohráčský i jako charakterový stránce velmi spokojený, že ho měl jako rádi, že ale chtěl prostě hrát a jít pryč. Ale ten Dyně, mně došlo, že kdyby
že Everton nechtěl čistý loan a že prej Chelsea by do toho šla jenom, když Everton chtěl jenom jako čistý loan, což chápu Everton, že nechce, anebo takže ho chtěli prodat za 30 míčů, nebo hostování s opcí. Jenomže kdyby ho Chelsea koupila, tak máš hráče, který mu je 28, bere 140 tisíc měsíčně. Rozhádal se s trenérem, že si v podstatě vytrucoval přestup. A že Benitez je blbec prostě. Já teď jsem to chtěl říct, že jako Benitez je dement, který byl schopný málem prodat Terryho přes osobní nějaký jako nesympatie, takže to zase bych asi ne to. Ale... A Hamšík pod ním seděl v Neapole. Jasně. Podotýkám. Ne, to vůbec, jako víme Benitez, na to mám Benitez názor svůj. Benitez byl šikanovaný dítě, který se teďka snaží získat zpátky. Ale prostě kdyby ho koupili, tak má Chelsea na červenci 5 levých obránců. Máš tam Chilwella, který je jasná jednička. I samozřejmě doufám, že to zranění a tak, ale prej ho má v nějaký tý lepší jako variantě po té operaci, že snad tam nehrozí nějaký, jako že by třeba neměl formu, nebo se mu už běhalo něco takového. Pak máš teda Alonza, který mu bude končit smlouva, takže ho asi pustí zadarmo, protože to už je nereálný s oplatem, aby se ho někdo koupil. Pak máš Emersona, který se ti vrátí a asi tam není opce pro ten Lyon, když se všude psalo, že se bude vracet. Pak máš Mácena, kterým se určitě počítá do budoucna. A pak máš Dýněho za 30 mega novýho beka. A co s tím budeš teď dělat? Jo? Takže každý bude vědět, že se chceš zbavit Emersona s Alonzem, takže ti za něj nic nedají. A zase budeš doufat jenom v nějaký hostování. A zase budeme v situaci, v jaký byl Lampard, že má prostě 35 hráčů. Chceš je strašně prodat, ale všichni by tě hrozně rádi okradli, protože vědějí, že ty hráče, prostě nemůžeš mít 30 hráčů, že? Abys měl jako klid relativně. Takže z tohle důvodu mě to možná nepřekvapuje, že ten Dýně nepřišel a že radši půjdou pro hráče, který ho znají, ten zná klub a tak. No. Samozřejmě, že za ně budou muset platit, je takový komický, ale kdo to mohl čekat, že se ti zraní prostě na celou sezónu v obránce. No. Určitě zaujímavý a rozumný pohľad. Marek, ako ty vnímáš ty alternatívy na toho ľavého beka? Jo, ešte promiň, mě trošku mrzí, mě by se líbil Kostič z Frankfurtu docela. Kostič je král. Myslím ale, si, ale že... měl by si stejný problém, který máš s Dýněm, že mu je 28. No, já vím, no, ale stále třeba, víš co, že jako, to jenom říkám, že mě by se jako jméno líbilo, protože samozřejmě tam padl to Hernandez a tak dále, ten nesmysl, ten i podepíšel smlouvu novou, jsem dneska čet. A to bylo spíš taková kachna novinářská. A říkám si, proč kupovat Hernandez, když máš Chilwella, že jo? Takže... Nedává smysl. Přesně tak. Když možná by to teď smysl dávalo, protože bys místo Chilwella měl Hernandez, ale on asi nebude chtít dělat druhý housle, že jo? Když furt čekám tak nějak, že jo? I když, no, to je jedno. Jsem myslel PSG, ale když si koupili to Mendeša. Marek, takže čo ty a ty alternatívy na tom ľavom bekovi? No tak Alonso, to jsme si už řekli svoje, to si myslím, že jako teď momentálně dobrý, ale ne to. Stanout Emersona, to je, jak jsme říkali, no, tam už jedna žádost podána byla, tu nám Lyon prostě smetl ze stolu, takže teď se připravuje druhá s nějakou kompenzací, prostě já finanční se pokládám. Takže těžko říct, no. Prostě tam je ještě věc druhá. Jako já si na jednu stranu myslím, že by nebylo na škodu mít nějakého lepšího hráče jako backup za Chilwella. Prostě neříkám, že to musí být zrovna ten Dýně, ale prostě jako hele, zápasu je prostě hodně a nemůžeš tam jednoho hráče vytěžovat na všechny zápasy. Prostě to taky nejde, jo. A nevím, no, jestli Emerson je dobrý backup pak za Chilwella, jo, do budoucna. Jo, souhlas, je to prostě problém, protože pak máš jako 5 levých backů, jako OK, to je prostě problém. Ale když prostě pustíš Alonza, tak tam pak budeš mít dokládat Emersona a nevím, no, to je těžko říct. Jako mně se prostě Emerson na wingbackovi vždycky strašně líbil, mě jako mrzelo, že šel von místo Alonza, když ho tam pouštěl Tuchel, tak ho pouštěl na křídlo, že? Jako... Já jsem už něčeho překvapený, jako nebyl jsem překvapený z toho, že Alonza nikdo nechtěl, ale byl jsem překvapený z toho, že ze mnou z dvojice Alonso-Emerson šel Emerson. To jsem taky nechápal, jako v ten moment, no. A teď je to prostě znát, no. Takže teoreticky, jako za mě asi stáhnout Emersona jako asi nejlepší momentálně. A uvidíme, no. To... Ale keď stáhnete Emersona, rátame asi s tým, že Alonso bude teda jednotkou, Marek.
No já nevím. Do konce sezóny. Ale na druhou stranu Emerson hrál v Itálii, vyhrál s nima a hrál velmi dobře. Jako já bych se to vůbec jako nebal tam na co. Já taky asi jako úplně přímě řečeno jako nemyslím, že Alonso by musel být jednotka. Jako. Ale mě to nedává smysl v tom, že Tuchel řekne, že chce radši Emerson, ale když ho měl, tak stejně před ním hrál Alonso. Takže... To taky nedává smysl absolutně vůbec. No. Mě, tak, že, jako nevím, že by Tomáš viděl, že je tak tragický, že už ho to nechce. No jasno. Těžko říct. No. Jako no, mě, těžko. Já upřímně nevím, kdo jiný kromě toho Emersona může jako přijít. Protože no, vlastně zbývá 20 dní, ale jako kdo ti pustí Peka levýho, ono zas, to si jen tak nekoupíš, jo, jo, v lednu. Prostě, to bych musel jako přepálit, no, a nechceš přepálit hráče, který bude dělat backup Chilwellovi potom, prostě. No právě, to je ten... Jako těžko to, říct. Tam nebylo mě prostě. O to, že ten, že jako Chelsea nechce nikoho koupit, jo. Prostě chtějí někoho jenom přivíz a zalepit to do konce jako sezóny, aby nemuseli řešit zase ten problém s tím přemnožením jakoby těch hráčů. Luky, změnil se o těba teda s tým dobrým podle mě celkom argumentem od Ljubana podle toho Dýněho? Protože fakt těch pekdavých beků, jako povedal Ljubo, to je taky jakože celkom silný argument. Jo, nezměnil, protože hned zápětí řekl, že bych chtěl Kostiče. Ne, já si dělám prdel. Hele, jako ne, samozřejmě je to jakože velmi logický argument, jako dává to smysl a i s tím jako souhlasím na jednu stranu. Jako dává to určitě smysl, ten point toho, že se těch hráčů budeš chtít zbavit, oni je pak nebudou chtít a tak dále, tak to samozřejmě jako problém být může, ale teoreticky jako já očekávám, že Emerson odejde do toho Lyonu, protože na ní mají opci. Tam si myslím, že ta šance jako relativně je velká, pokud se teda teďka nevrátí. Mácen na nějaké další hostování asi těž by nebyl tak. Problém? Mácen může jít na další hostování a zůstane ti tam vlastně jenom Chilwell s Dýněm a máš tam toho Alonza, kterýho ale nikdo stejně nechce, aby hrál, jakože nebo minimálně podle toho podcastu dneska a kluci by asi ideálně nechtěli, aby byl ani backup. A pravděpodobně se... Ale to nemusí platit i u Tuchela, kámo. Já vím, ale tak... jo, chápu, ale... Jo, chápem a já, ale rozumíš, má. Jo, jo, to, že jo, to nechceme tak... míně, znamená nič. No, jasný, no. Ale každopádně má rok do konce kontraktu, tak jako, hele, buď se může pokusit prodat, a nebo prostě se neprodá a dobrý, tak jeden hráč by tam byl navíc. Ale ta kvalita toho Dýněho, kterou by si dostal, tak za mě za to stojí. A ten problém za mě fakt není tak velký, protože ten Mácen může jít na hostování, Emersona určitě někdo koupí. Už to, že hraje pravidelně v tom Lyonu, vyhrál teďka určitě mistrovství Evropy, sice se nedostal do týmu jako Donnarumma, ale měl tam svoje místo. A určitě by ho někdo chtěl, minimálně v Itálii by ho stopro někdo chtěl, to Emerson. A dovedu si představit, že klidně Inter by ho mohl chtít. A nebo nějaký jakýkoliv jiný tým. Myslím, že v Itálii by se v Juventus se býral základ. No jasně, myslím. Právě. Takže o Emersona bych se jako nebál. Ten si to místo najde minimálně v italské lize. Takže najednou z toho problému, že tam máš 5 hráčů, tak tam máš 3. A OK, tak budeš platit zbytečně Alonza jeden rok, ale myslím si, že za tu cenu, že nebudeš mít na lávce Alonza, ale budeš mít na lávce Dýněho, kterýho já považuji jako hodně, hodně vysoko, tak ani si nemyslím, že by to muselo být tak jednoznačný, že Chilwell bude totální jednička a Dýně bude hrát jenom v Carabao, ale myslím si, že Dýně by naopak mohl být hráč, který Chilwell ještě potrápí. Protože já třeba Dýněho fakt považuji jako v posledních letech za jedno z nejlepších levých backů obecně. Šel fakt brutálně jako nahoru výkonnostně. Nevím, jak by mu seděl wingback, protože vlastně wingbacka nikdy nehrál. Ale on je dobrý směrem jak dopředu, tak dozadu a přijde mi právě hodně podobný Chilwellovi. Chilwell taky není úplně, že jezdec dopředu, který by chyběl vzadu. Ale přijde mi hodně vyrovnaný, že umí oboje. A to je Dýně podle mě v tomhle na tom hodně podobně. No. Asi se ale zhodneme, že teda nejreálnější varianta je asi to stiahnutie Emersona, aspoň zatiaľ sa to tak javí. Ľubo, my sme povedali, že ten Chilwell je fakt skoro, je to prostě fakt, že je kľúčovým hráčom tej Chelsea, je fakt vynikajúci. Bude to stáť možno nejaký úspech tu Chelsea, že prostě ten Alonso tam bude drkýť zamiesto toho Chilwella a bude to prúser, pretože Alonso, ako my sa zhodli, no nemá tú kvalitu ako Chilwell.
Že je to velký škrt spolu s tým covidom, neodloženými zápasmi. No, jako rozhodně, hlavně tak je důležitý se prostě podívat. A on to není jenom ten Chilwell, ale teď se zranil, že jo, i James. A máš, no právě, to jsem mal dělej. A je to minus 17 gólů. Společně no. Připravili, jo. Ten má, nevím, 5 plus 7, možná má ještě víc, když půjdeme do Ligy mistrů a tak dále, a najednou to nemáš. A prostě tyhle ty rozestavení na těch hráč, na těch wingbackích strašně stojí. Ať už je to, nevím, třeba Gosens, nebo jak se to čte, ten Maele z Atalanty. Ty taky mají strašný čísla, protože prostě jsou non-stop vepředu, jo. A oni v podstatě hrajou jako taky invertovaní záložníci. Nebo Chelsea, tak hraje, že Chilwell kolikrát s Jamesem jsou vedle Kantého se Jorginhem a td. A minulý rok Hakimi, napadně mi. Přesně, jo, takže je to je to velká ztráta. Tím víc, že vlastně i ta pravá strana vypadla a on tam ten problém je podobný. Jo, tam taky už nikdo není. Prostě tam taky se spekovalo, že se stáhne Sterling z Blackpoolu, ale ten byl předtím zraněný, taky koleno v háji, Aspy už prostě stoper OK, wingback vůbec ne, pravý back podprůměrnej, takže tam ta záplata je taky velmi slabá, takže se i Tuchel nechal vlastně slyšet, že by radši chtěl pravý obránce, aby mohl nějak dávat dokupy tu sestavu. A o to mě víc mrzí, že jsme pustili třeba Livramenta nebo Lamptyho, který by podle mě se tam teď hodili úplně nádherně. A prostě pro mě ty wingbacky jsou strašně klíčový a když jako James s Chilwellem hráli spolu, tak bylo vidět, že celý ten tým a i ten herní projev byl úplně někde jinde, takže určitě by se na to dalo ukázat a říct, že to může stát nějaký jako větší úspěch ten klub. Teraz mi ještě napadla možnost, už jsme ho tu spomínali, toho borca, a to je Saul, který už toho wingbacka hrál. Marek, tato alternativa nepřipadá do úvahy? Já ani nevím, já myslím, že začal si, pokud nastoupil, tak myslím, že na wingbacku určitě nenastoupil. No, proti Zenitu hrál wingbacka. Ale v Atletiku mu ten post bol akože posledný rok minimálne akože dosť taký známy, že hral ho. A to je tak, to je táto alternatíva. Alonso v plenkách. Marek? Taky, nevím, upřímně řečeno. Já teda nevím, jak je vysvětlený, já Saula takový vysvětlený tak tolik neznám. Fakt je v Chelsea odehrál pár zápasů a já nesledoval Atletico nebo jako ho někde jinde, takže vysvětlený asi jako nedokáže říct, no. Mhm, ale akože v Atletiku tam hrál Luky. Tato možnost, Saul wingback? Ne. Je pomalej, je to taky neproduktivní Alonso. Mm-hmm. Takže podle těba Tuchel ani s touto alternativou neráta? Já neříkám, že tam nemůže nastoupit, může se stát, že tam v nějakém zápase nastoupí, ale určitě to není ta varianta, že zranil se Chilwell a tak tam dáme Saula. To asi nie, tam asi je prvá možnosť tým pádom Alonso, no. Ale nemyslím, že to môže byť tak, že nepríde nikto a práve ten Saul bude braný. Ne, ako sa nestane, určite. Ľubo, podľa teba? Ale jako ten Saul teď zahral dobře, protože konečně hrál tu šestku, bych řekl, že tomu sedí nejvíc, taková ta role toho Jorginha, fakt to byl skvělý zápas od něj. A 4-3-3 podotýkám. No, to bylo takový 4-2-2-2, bych řekl. No, také něco. No, a prostě mu to sedělo, jakože on i se ztrácel, když hrál vedle Jorginha a měl být víc takovej ten vytaženější, on fakt je takovej ten, co to, jako ne regista, co takový ty, ale prostě dělá to, co Jorginho, z jedničky nahrávky, rozdává to do stran a tak dále, plus má lepší jako zakončení. A já jsem párkrát viděl Atletico a hrozně mě to právě překvapilo, že to nesleduju jako vůbec pravidelně tu ligu, a když jsem se občas zapnul, tak právě, že jak si říkal, že Saul je jako velký jméno i pro mě ve fotbale, když tehdy Atletico bylo několik, nebo dobrý i v lize mistrů a tak dále, tak on byl ten základní kámen a hrozně se mi líbil, ale tak jsem právě natočil, říkám si, tyhle, co dělá Saul na Bekovi, jako to je úplně, úplně jako divný, a už tehdy se mi tam nelíbil a nelíbil se mi tam ani teď, když jsme hráli proti Zenitu, tak byl Saul wingback a Sar hrál levýho stopera a tam byl takový průchodák, že jsem jako nezažil, takže vůbec, jako on je pomalej asi jako Alonso, pozičně je ještě podle mě horší, protože to není vůbec jeho pozice a nevím, jako za mě to nepřipadá v úvahu,
jako jak říkal Luky, může tam určitě nastoupit, ale asi to není ta volba, kterou bude vyhledávat Tuchel, jako že by mělo být primární, začal Vela. OK. Posuneme se už skoro k závěru, ještě tam potom máme jednu tému. A to jsou naše oblíbené kontrakty. Minulý díl rozprávali jsme, že by to mala být hračka pri menách jako Silva, Aspi, Christensen. Možno v případě Rudigera jsme očekávali možný zádrhel. Situácia sa skoro zmenila u každého. Thiago Silva podpísal kontrakt, Christensen stále nie. Rieši sa už Barcelona samozrejme, ktorá po tých voľných hráčoch pôjde. U Aspiho sme asi nepochybovali, zrazu boom, tiež to stále nepodpísal a možno už ani nepodpíše. Rudiger stále nepoľavil v tých možno pre niekoho nezmyselných podmienkach. Luky, črta sa nám tu v lete menšia kríza v obrane Chelsea, predsa len Aspi, Christensen, Rudiger, to sú tri mená, ktoré teoreticky môžu odísť. Ako to vidíš ty? Podpíšu, nepodpíšu, bude potom Chelsea zháňať stopérov, možno dvoch, možno až troch v lete? Ja si práve myslím, že ono to môže byť i hodne napojený na sebe, protože všichni tři moc dobře ví, že Chelsea je potřebuje podepsat. A myslím si, že třeba taky Aspi už by to podepsal, ale jakože moc dobře podle mě ví, že momentálně řeší smlouvu i Rudiger, i Christensen, no a nikdo z nich nechce ustoupit, protože oni moc dobře ví, že pokud se dostaneme do závěru sezóny a furt je nebude mít Chelsea podepsaný, tak někomu ten plat přestřelí a někoho budou muset za každou cenu podepsat, a... když si nebudou moc dovolit pustit všechny tři. A u Aspi jde hodně, on chce 2+1 a Chelsea mu nabízí 1+1. Jakože tam jde o ty roky prostě. No jasný, no. Zajména, no. Ale jinak to dává smysl samozřejmě, že jo. No, si myslím, jako že to... nejvíc jako motivuje Christensena k tomu, který jako fakt byl několikrát, jako Fabricio, Metlo, to psali, že to je ready. A najednou nic, dokonce vyhodil tátu no, jako agenta. Nič. Táta byl jako zrovna z těch, který jako... Dost často veřejně se nechávali slyšet už v minulých letech, že Chelsea neumí ocenit Christensena, tak jsem si myslel, že když ho vyhodil, takže se to pohne k lepšímu, no nepohlo. Dneska jsem čet, že všichni tři chtějí podepsat, že s Rudigerem se to hlo k dobrým směrem, ale že chce být nejlíp placený v obránce v lize, tak já nevím, kolik bere Varan, tak 300 aspoň, ne? 280. Určitě. No. Nás budou všichni 300 klasicky. Takže si myslím, že to jako mu nevyplní asi. Těžko říct, no. Ale jako určitě bych řekl, že Christensen je nahraditelný. To by mi jako nesralo, kdyby asi odešel do Barcelony. Je to samozřejmě odchovanec, jasně, ale myslím si, že on i Aspi je nahraditelný, ale to je furt to kapitán. Prostě tady v podstatě od jak živa, řekněme x let, v podstatě hrající legenda klubu. Ale Christensen je podle mě jednoznačně nahraditelný, takže pokud nechce hrát Chelsea, tak prosím. A ten Rudy by mě mrzel, no tohle o tom se bavíme už v podstatě, nevím, čtvrt roku, že se nahradit nedá, takže doufám, že se jako nějak domluví. No. Luky, a ty, keby si tak nějak mal tak jakože vybrat, alebo, ne, že vybrat, ale možno taká tvoja predikcia, že ako to s nimi dopadne? To je podle mě totálně neodhadnutelný. Tam bude za... Nevím, vůbec netuším, ale já souhlasím úplně s tím, co říká Luboš, prostě podepsat Rudigera musí být totální priorita. On je prostě král, za mě hráč, který by měl být mnohem víc jako hypovaný všema těma médiema a těmahle povrchníma věcma. Není, ale to nic nemění na jeho výkonech, je prostě výborný, takže za mě... On by tu smlouvu určitě měl dostat, ale chápu, že jako on bude chtít přestřelený plat, takže nějakým způsobem se tam prostě s ním domluvit. A i souhlasím s tím Christensenem, myslím si, že určitě je nahraditelný, určitě není takový, že si řekneš, ty vole, odešel Christensen, co budu dělat, to asi ne. Ale na druhou stranu nechceš... Ale možno zbytočně budeš možno mít prachy a za Christensen nedostaneš nic. Přesně tak, no, jakože zbytečně za ním budeš... A Silva je opět o rok starší. Jo. To je na tom nejhorší, že vlastně pustí zadarmo, že jako Rudiger má v reálně cenu třeba 50-60 mega, jako Christensen jako 40 podle mě taky, 35 a jako odejde ti z toho míču jen tak, to je prostě smutný.
Je to tak, no, to je asi ten největší problém. Ale ten Rudiger je teďka fakt momentálně výborný, no, to je na tom asi, to je, to právě, je za mě jako nejlepší stoper prostě Chelsea od té doby, co přišel Tuchel. Takže tam to je prostě hrozně složitý, někoho takový, on chce ty prachy právě oprávněně, to je na tom nejhorší, že on jako, že za ty výkony z toho prostě zaslouží. Kdo byl lepší stoper od té doby, co přišel Tuchel? Za mě byl jakože nejlepší Rudiger stoper na světě od té doby, co přišel Tuchel prostě. Nikdo nebyl lepší jako on. Takže ono jako dává smysl, že... Otázka je, že či rok výkonou stačí na takýto plat. Právě no. No takhle, odpověď je asi taková, že on ho jinde dostane. No jako Real, ale už šel prostě pryč od toho. Že jako, a to si prý řekl strašný ranec, jako, že na podpiso, na bonusech. Podpisoval slumová tak. No. No, uvidíme, jak to tam vznikne. Uvidíme, no, takže... Marek, ako vidíš ty tuto situáciu s tými stopérmi a aké možno očakávaš nejaké rozuzlenie? Určite, ako pro mňa ako kluci, za mňa Rudiger je proste priorita, určite za mňa proste momentálne nejlepší ako stopér a... Aj by si mu to prestrelil ten plat, ako on si požaduje? Ja si myslím, že v určitých jako mezích fakt jako chce strašně ranec a jakože by si zase tak jako trochu měl taky uvědomit, že prostě musí být nějaká, já nevím, jak je to přímo jako s platama jako celkově v týmu, ale tak jako taky tam musí být nějaká harmonie, jo? Jak s tím letím přijde, že Borec dostane, já nevím, 350 nebo já nevím kolik, tak začneme mít problém ještě s dalšíma hráčema prostě, jako jo, tyhle ten plat potom taky budou chtít prostě, jo? Protože začnou taky být takový klíčový a prostě bude to problém, bude se to navyšovat jako celkově a za mě rozhodně Tonda priorita. Pustit Aspiho by byla taková jako škoda, protože prostě legenda, ale taky už to jako se vším srdcem řeknu, už to taky není zase taková sláva. Christensen, odchovanec prostě, no je to škoda, no, jako teď momentálně jako nehraje, ale takového tam máme, Čalobaha prostě tam máme, Silva, ten je samozřejmě jako furt ve skvělý formě, ale to jako taky není nekonečný řešení. Takže jako on ten Christensen i vrátcem jako věku furt dává smysl do budoucna. Jo, takže by byla škoda pustit takovýhleho hráče. Takže určitě jako prioritně by to asi za mě jako byl určitě 100% Tonda, potom asi Christensen až pak Aspi asi, no. Ale jako a v rámci jako se vším srdcem, protože to je prostě legenda, jo, ale jako do budoucnosti určitě takhle. A Rudiger, ale zase jako nemělo by se to takhle přepálit prostě. To určitě ne, ale jako byla by to strašná ztráta. A jak říkal Luboš, prostě to je 100 míčů prostě, že odejdou oba dva. To je strašný ranec. Jako s tím Aspim je problém, že já jako chápu, že v obě strany, že jestli v Barceloně dostane 3 roky, tak jako, nebo já nevím, jak to tam mají, ale psalo se to. Barca je výborná, miluje koncepční kluci. Přes, no jasně, tak já ani tak jako moc nevidím, kde on by tam jako měl hrát, 100% jakože jistý základ, ale... jestli mu nabízí Chelsea 1+1, tak to je z toho důvodu, že když mu najde 2 roky, tak budeš mít už podle mě příští rok nehrajícího kapitána, to už je v podstatě letos, když jsou všichni zdraví, a za další rok, jak to jde prostě dolů s tím Aspim, jakože fakt u něj platí, že co rok, tak ztrácí rychlost, ztrácí prostě sílu a tak dále. Jasně, nejseš Silva nebo Ronaldo, to jsou prostě jako blázni a taky je vidět, co pro sebe dělají, teď je vlastně někdo sleduje víc Silvu, tak to je jako neuvěřitelný, co jsou schopní ty hráči obětovat tomu. A prostě budeš mít 2 roky nehrajícího kapitána, asi neriskuješ to, že bude naštvaný, ale je to takový, prostě nevím, nechceš to asi, chceš prostě mít to, jako za mě je vždycky nejlepší dobrý, když ten kapitán jako hraje. Jo, sice v Chelsea to stalo několikrát, že třeba Terry už pak tolik taky nehrál, pak odešel, ale za mě prostě nevidím důvod, proč by klub měl Aspimu dát jako 2+1, v podstatě další 3 roky, když už teď si sotva sáhne jako na základ. To za mě je absolutně nereálný a překvapuje mě, že on si to přeje, jako protože je kapitán klubu, určitě k němu má dobrý vztah, všichni se ho vážej a chceš sedět 3 roky na lávce, jako to je za mě jako divný i z jeho strany, když už teď mohl mít podepsaný 1+1. Že... Jako on se na to musí vidět, že teďka momentálně jako tolik nehraje a fakt jako když prostě máme fakt prostě zdravý hráče, tak on nehrál, fakt ne prostě, fakt jenom třeba v pohárech prostě, aby si odpočinul James nebo prostě se tam točil, prostě si měl stoperama. Jako tam ještě měl jako výhodu v uvozovkách, že jsme hráli na ty 3 stopery, že jakmile by se přešel na 2, tak on absolutně už nemá v té sestavě vůbec místo. No to úplně mimo, no. Protože... Takhle se tam prostě točil, jako no, přes, on a Christensen, no. Přes Jamese se
momentálně jako nedostane nikdo, že jo? A na stoperech máš daleko lepší volby, no. Nevím. Mm-hmm. To je pro mě jako... Lukičot je a ten Aspi a Barcelona 2+1. A tak v Barce jsou úplný trochu taky... blázni, ježiši. Marie, to je těž prepal, ne? Pre toho no, Aspiho. No jasně. A hlavně, jakože kdyby tam reálně hrál, tam bude bojovat s Danem, ale vezmu pravý obeka. Dobré, to mi stačí jako odpověď. Ještě stánu Roberta. No. Ještě jeden taký návrat k tomu minulému dielu. My jsme tam trošku tak zavrtali v tom, že nejako jsme všeobecně očakávali, že Lukaku bude mať akože istý post. Očakávali jsme, že aj Mount vzhľadom na tú jeho kvalitu bude mať relatívne isté miesto. A očakávali sme tiež, že Tuchel nezmení víťaznú zostavu z Ligy majstrov. Teda to rozostavenie 3-4-2-1. No a nejako sme načrtli možný pretlak na tej jednej strane, že tam sú stále hráči ako Pulisic, Ziyech, Havertz, Hudson-Odoi. Samozrejme COVID, zranenia tým trošku zatriasli, hej, Lukaku, zranenia a tak ďalej, že trošku sa to tam porotovalo. Ale, Ľubo, ako hodnotíš ty tú situáciu v útoku, že kto to podľa teba možno schytá? Úplne som zabudol na Wernera, že vôbec ešte žije, takže je tam ešte vlastne aj ten Werner. Je tam strašne veľa hráčov, niektorí majú istejšie miesto, niektorí nie. Kto bude víťaz, kto to prehral, alebo kto je už víťaz možno toho systému? Tak určitě to neprohraje Lukaku, který je jasná jednička, ať to je jasný, to i říkal Tuchel už předtím a i teď to říkal, že jakmile se dá dokupit, tak se bude hrát. Což si myslím, že vidí Werner a že to že nedivil bych se, kdyby tohle byla jeho poslední sezóna, protože když se tak vezmu, tak tam máš hráče na hostování, který ti může hrát v záloze, pak tam máš další mladý, máš tam Odoje a pak máš takový trojlístek, samozřejmě Mounta a tak dále, tak to je jako neotřesitelný. Pak tam je trojlístek Pulisic, Ziyech, Werner. Barkleyho jako nepočítám, to prostě se nedá se ho zbavit ani. Teď jsem včera četl, že bych strašně rád zůstal, kdo by tam nezůstal rád, když ten frér jako regulárně je zralý na Championship. Fakt, to je hrozný něco. A takže někdo prostě bude jako z nich, protože určitě Gallagher má místo v sestavě, může hrát i vejš, vrátí se Gilmour, takže odsune dalšího. Za mě, když si ještě vemu tyhle ty tři, tak vždycky, když má někdo v diskuzích a tak jít pryč, tak je to někdo z těch tří. Werner je strašně chráněný tam v táborech z Chelsea, za mě nepochopitelně, protože je, prostě to je slabý. Má 50 zápasů v Premier League a má 7+9. Jako já vím, že loni byl nejproduktivnější hráč a tak, ale tam není nic navíc. Je to málo. Pulisic je strašný zklamání pro mě. Já jsem od něj čekal docela velké věci. Jasně, teď hrál na wingbackovi, to je jako úsměvný, ale nastoupil teď proti prostě týmu z páté ligy, není schopný přejít hráče. Já jsem ani nevěděl, že hrál, dokud ho nevystřídal. Udělal penaltu, OK. A takže jediný z nich, který má něco navíc, je prostě Ziyech, který ať už je jaký chce, tak má nebo je schopný vymyslet něco, nahrávku, dobře rozehraje roh, dobrý pasy prostě, ten se furt nějak pomalu zlepšuje, ale u toho Wernera s tím Pulisicem to jako nevidím. A prostě mě ten Werner strašně jako nebaví, jakože ať už ten Lukaku jakýkoliv, ať už mu skakuje míč, ať se něco děje, tak prostě on když tu šanci dostane, ať už na hlavu nebo štou, tak ví, že dá gol prostě, jako nevím. Dvě ze tří jsou gól. A u toho Wernera to prostě jako nevíš. To je úplně, už se ani nemůžeš zlobit, protože on fakt dělá furt ty stejné věci dokola a jasně, strašně se snaží, on je určitě hrozně platný bez míče, má velmi dobrý pohyb, bohužel se on nezvládá úplně tak často hlídat s offsidem. V tom on je strašně dobrý a možná nejlepší v týmu, ale nevidím prostě pro něj místo, protože on není ani čistá devítka, není ani křídlo, není ani podhrot, on je prostě takový extrémní hybrid, že mu fakt musí sedět nějaký klub jako to Lipsko, kde ještě navíc bude ta hlavní hvězda. Takže nevím, jestli ho bude chtít Bayern. Taká Depayovina? No, asi jo, protože co si vzekneš o Wernerovi? Jako? Je devítka? Není, protože prostě neodhlavičkuje, není silovej do soubojů. Uteče s míčem, OK. Je křídlo,
hrál skřídlo docela dobře, ale umí jedna na jedna, neumí prostě centrovat, taky moc neumí, prostě není to křídlo jako jiný křídla. Může hrát pod hrot jako třeba Lacazette, možná, nevím, je třeba jako Martinez, aby pomáhal Lukakovi, taky není, prostě on je technicky úplně jako slabý oproti Lautárovi, jo, takže nevím, pro mě je prostě ten hráč úplně nezařaditelný. A nedělil bych se, kdyby jako šel pryč. Prostě za mě je to málo od něj. Za mě je to teda ten Ziyech, mě on strašně jakože nebaví, ale to je on taky můj taky dodatkový názor. Marek, ako to ty tam vidíš v tej ofenzíve, strašne veľa hráčov asi aj budú chcieť hrať. Lukaku, neotrasiteľná pozícia, Mount zrejme tiež a ten zvyšok sa tam proste musí byť. Tak ako ty vidíš tú situáciu v tej ofenzíve, že po polsezóne, kto tam vyhral a kto tam prehral podľa teba? Ja si myslím, že, že rozhodne po sezóne príde nejaká očistá, tí hráči ako budú chtít určite hrať. Vidím přesně ten samý problém. Já jsem na začátku byl docela zastánce Wernera, docela jsem se ho dost zastával, že jako prostě si zvykal na taky tu ligu a všechno prostě a dost jsem se ho jako držel. Ale teď prostě už, dobře, teď má covid a měl prostě jako strašně jako špatný průběh, takže jako dobrý, že teď nehraje, takže hodně těch hráčů je takových krytých, že vlastně oni, kdyby mohli něco ukázat, tak nemůžou, protože covid a nevím co všechno. Ale i tak, prostě ten Werner za mě už asi přešla taková ta doba, kdy jsem se ho držel a kdy jsem se ho jako fakt i zastával v hodně věcech. Chtěli jsme prostě nějakého útočníka, který nám prostě vždycky chyběl, Werner to prostě nebyl, nikdy to prostě ani nebude. Teď je tam prostě Lukaku, takže prostě ten Wernera posadí vždycky, pochybuji, že Werner tady bude chtít být na to, aby dohrával Carabao Cupy nebo FA Cupy proti Chesterfieldu, prostě o to se nepochybuju. Takže podle mě Werner je asi jako úplně nejvíš na tom listě jako z hráčů, který očekávám, že budou chtít odejít sami a že jim to i Chelsea jako asi i umožní, si myslím. No, nevím, já jako být Wernerem tak asi bych chtěl odejít, podle mě jako nemá takovou pozici, aby si jako, aby hrál tolik, co chce, podle mě. Nevím, myslím si, že jako Werner není tady v té pozici. Pulda taky. Od toho člověk vždycky, ten vždycky pár zápasů má dobrých a pak to prostě takový, on se zraní, je takový, nevím, ten hra, nevím. Já na Pulšiče jsem nikdy nějak nemohl si najít správně vždycky názor. Mě jeden moment prostě jsem úplně vyhlašoval, že jako super a pak to přišlo takový, do všeho se jako snaží, se opravdu bojuje všechno, ale není to prostě ono, no. Jako Mount je neotřesitelný, Havertz si myslím, že taky jako asi v pohodě. Ziyech taky, ten mě jako strašně vždycky štval s tím jeho pohledem a s tím, jak prostě mi připadal, že jeho přístup k některým věcem a jako k rozhodnutím trenéra občas, že ho má vystřídat a všechno bylo takový, jako jestli si neděláš prdel, občas to byl takový pohled, mi to přišlo. Tak to na to, jako na to mě trošku štval, ale opravdu, fakt jako vidět, že se snaží furt něco vytvořit a ty míče tam prostě lítají, takže jako tohle to se mi asi na jednu stranu líbilo. Jeho projev není takovej, ale to jsem asi jako schopný akceptovat. Jako čekám Wernera, že prostě ten asi jako s prvnutím půjde podle mě, až jako bude chtít, ale jako to bych asi i pochopil. OK. Těžko říct, no. A jako Pulisic asi taky, no. Nevím, jako je tam fakt jako přetlak prostě vepředu, fakt jako velký. A pochybuji, že to, prostě hlavně o to, o jakých hráčích se bavíme prostě, jako Werner, Pulisic pochybuji, že chtějí prostě jako střídat a držet lavičku, jako když můžou teda, když zrovna nejsou zraněný nebo něco, jako s nima není, konkrétně s Pulisicem, že jo. Tak jako u nich bych to bral spíš jako z jejich pohledu, že budou chtít prostě hrát. Pulisic nevím, ten si myslím, že je přesně tý nátor, že se chce jako bojovat o svoje místo a že v tom, že jako s tý Chelsea nebude chtít vysloveně odejít, ale u Wernera nevím, no. Mám pocit, a že už to bylo někde zmiňovaného, že nad tím přemýšlí, a to jsou nějaké spekulace, prostě to nevíš, jo. Ten ale návrat jako do Německa by ale z jeho strany asi dával smysl. Jako takhle, já upřímně řečeno, co se týká jako odchodu, tak jako krom jako sněnýho, já nevím, třeba Alonza, tak jako rozhodně myslím si, že Werner jako bude asi mezi nima, no, kdo bude chtít odejít. Jako, asi mě to nepřekvapilo, no, kdyby se začalo o tom spekulovat. Luky, ty keď sa povie tá ofenzíva Chelsea, určite sa zasmieješ pri mene Pulisic, to je meno, za ktoré si dostával 2 roky poriadnu bídu. Teraz sa ti to možno trošku tak vracia a trošku sa aj usmieva, že neviem. Pretože ty si Pulisic, tak akože nie, že nikdy nemal v láske, ale no, vieme o tom svoje. Ako ty vidieš tú ofenzívu v Chelsea a tie možné riešenia, ktoré chlapci už spomenuli, respektíve nejaké tvoje? Yes. Toto tam podľa teba akože schytá, alebo... Jo, s tím Pulisicem máš pravdu.
Hned jak to tam zmínil, bo říkám, jestli, jak já rád bych se vrátil do těch konverzací v té fanouškovské skupině Chelsea po nějakém z těch podcastů, kdy se právě Pulisic ode mě dostával bídu, že říkám, že není ničím zajímavý, že není nějak extra rychlej, není nějak dobrý jeden na jednoho, vlastně ani nevím, v čem je dobrý, že on tak nějak všechno umí, ale v ničem úplně nevyniká. Akorát jsem to řekl zrovna v době, kdy měl Pulisic jako formu, takže samozřejmě tam lidi jako trošku hulákali. Ale nevadí, zdravíme teďka. A já na Pulisiče mám furt stejný názor, za mě je to dobrý squad player, prostě ničím extra, ale na lavičku jako v pohodě. Navíc je to amík, takže dobrý marketing, a to myslím jako úplně seriózně vážně, že prostě... ale je to velmi dobrý humor mimochodem. Je, ale jako to myslím fakt vážně, že pro ten klub se vyplatí jeho jako mít. Jo, určitě ano. Z té marketingové stránky je to dobrý tam mít to amíka, protože pak... Best stalker player. LeBron James of football. Přesně, LeBron James of football. Je to tak, je zkušený a tak. Drží DNA americkou tam. A co se týče hráčů, a souhlasím s tím Wernerem, že by měl jít. Já upřímně nejsem ani moc přesvědčený teda o Havertzovi. A třeba To jsem chtěl povedat, že chlapci okay. se nějako... Ako padlo meno, ale nejako sa vyhýbali tomu Havertzovi, že Luky, čo ty a ten Havertz práve? Ja neviem, ja o ňom... Kde sa on pohol za ten posledný rok a pol, kedy prestúpil do Chelsea? No, za mňa sa nepoch moc, ako proste. Za mňa je tak nejak furt stejne nevýrazný a ja třeba u Havertzovi som přesvědčený, že on je fakt dobrej. Ale ja si myslím, že on musí hrát ako second striker. A ideálně v rozestavení 4-2-3-1 prostě. A já si myslím, že on fakt je dobrý, protože on ten pohyb bez míče má dobrý. Ale já mu moc nevěřím v tom systému, který Chelsea momentálně má. S tím, že tam je ještě Mount, že jo? A nemá tam vlastně křídla, který by to úplně roztahovali. Roztahují to tam wingbacki s tím, že teďka tam utíká Alonso s Aspim. Takže to taky není úplně největší... Závodníci. Závodníci, tak když Bruno utíká v United na křídle. Tak... Zážitek. Zážitek, no, právě, to je jako velký zážitek. Zážitkové takže... utkání, Alonso a Aspilicueta na wingbacích. Yes, to je výborná práce. A slovo. Já mu asi v té Chelsea jako moc právě nevěřím, právě kvůli tomu systému. Jinak já osobně si myslím, že právě Havertz jako je velmi dobrý fotbalista a věřím mu, že se do budoucna prosadí, ale asi ne úplně v Chelsea... pokud se nezmění jako systém, což se pravděpodobně měnit nebude. Mm-hmm. A kdo tam zůstal? Zůstal tam Mount, že jo? Ten je jasný. Mount, Hudson, Odoi, Pulisic, Ziyech. No a tohle to je právě docela prdel, že my zjistíme, že Chelsea tam má ranec hráčů, ale ve finále bych do základu dal jenom Lukaka s Mountem. A v ideálním případě ten třetí hráč je za mě podle možná aktuální formy? No, spíš je to post, kde bych řešil posilu. Až tak? No, jako určitě bych se nebránil tomu, že by tam přišel nějaký hráč silnej jeden na jednoho, který ale dokáže hrát jako uprostřed. Protože Mount je takový, že je dobrý, je výborný, ale není to úplně typ, že jeden na jednoho a chtěl bych vedle něho mít někoho, kdo dokáže přejít jako jeden na jednoho. Já bych to řekl takovej Ziyech, který se chce hejbat a běhat. Asi tak. Mm-hmm. OK, ako, dobré, rozumieme. Ľubo, nejaký dodatok k tomu ešte čo padlo, alebo no. Možno k tomu Havertzovi, tam by som chcel trošku zavrtať u vás. No, ja ako... Predsa len je to borec, ktorý stál akože jasne, obrovské no. prachy, obrovský talent. Ale ja mu... Ako to vidíš s ním? Ja mu ako veřím, ja ako souhlasím s tým, že je určite dobrej. Myslím si, že by měl možná zesíliť trošku, že som čekal... že spoustu hráčů v Chelsea se jakoby zvedlo fyzicky a on je furt takový zhubený, ale on je taky vysoký, strašně to je jasný, ale neříkám, že to je jako nutnost, ale nevím, jako já Havertzovi furt věřím, ale určitě je to těžký prostě, protože on když už hrál, tak hrál jakoby toho útočníka, tam samozřejmě zase je to zavřený přes Lukaku a kdyby se šlo hrát 4-2-3-1, tak kybuju, že na desítku ho pustí Mount, který tomu, že jako bojovník všechno dozadu dopředu, tak už začal přidávat ty statistiky, góly, asistence a nevím, no, je to prostě takový, že je dobrý, ale stejně na těch postech jeho jsou prostě zase lepší hráči, takže těžko říct, jak se vypracuje, ale určitě z těch všech, co jsme tady říkali, tak mu věřím
nejvíc, protože i v repre hraje pravidelně, hraje tam podle mě velmi dobře. Asi by mohl mít víc gólů, myslím si, že trošku je pomalej v tom řešení, ale tak je mu 21 let, takže ne, prostě všichni jsou už takhle od mládí jakoby dobrý, že jo, vepředu. Takže si myslím, že to s časem jako přijde. Já bych řekl, že on vypadá docela spokojeně, on je taková leklá rybka na povrch, ale jinak co jsem tak čet a hledal jsem si, tak vypadá, že v pohodě, koupili si štěňata, nějaký barák novej, tak vypadá, že se nikam nechystá. Postolkuju. Ne, ale prostě... To je silný argument, koupili si štěňata. Ne, si ten je dobrý, si kupuje štěňata. Přesně. Ne, ale jako... Byl rád Buffon. Ale věřím mu rozhodně, jako myslím si, že to je kvalitní hráč, že ještě jako najde daleko větší uplatnění. Marek, už on na teba, čo ty a ten Havertz a potom tu mám ještě nějaké dvě otázky vybraté na vás. Ne, já taky souhlasím s klukama, já si myslím, že tam jako Havertzovi fakt věřím jako z těch všech asi nejvíc, myslím si, že tak minimálně má jako docela čísla, goly dává, hodně se pral s tím covidem, no to je pravda, že tam měl jako těžký průběh, u něj to byl fakt jako velký problém. Opivovaný gol ve finále Ligy mistrů, no to je taky asi jako to se opírat asi nedá, ale to, ale nikomu věřím, ten německý wunderkid prostě hraje v Německu, věří mu prostě i Hans Flick, takže U něj pro mě je největší problém, že on je dobrý, jako v důležitých zápasech hraje poměrně dobře, i dává góly, dal gól City, dal gól Liverpoolu, dal gól Tottenhamu, ale musí hrát od začátku. Jakmile on jde v půlce nebo třeba v 60. minutě, tak je absolutně neviditelný. Musí se zpamatovat, no. Jako kdyby potřeboval se nějak zahrát, to je fakt jako výkon úplně jak den a noc, když jde ze začátku nebo z půlky. Což je od začátku, myslím jsem, že se toho zbaví, ale letošní sezónu je to úplně stejný. Zajímá mě, jako čím to je, ale všímám si to úplně mega, že když prostě jde z lavičky, tak je úplně poloviční. Možná nemá motivaci třeba takovou. Jako je to možný, no, určitě. Sehrání možná, prostě trvá to. Luky, myslí, že fanouškovia Chelsea se můžu bát, že Havertz bude v úvodzovkách iba tým hráčom, ktorý rozdol Ligu majstrov? Že bude takým druhým Gécem, ktorý rozdol finále ligy majstrovstiev sveta? Že to bude ten jeden svetlý okamih? Tak ako sú to oba Nemci. Jo, to je dôležité. Jasne. Sympatiáci. Sympatiáci, oba má štienata. Ale... Ale jenom jeden má barák v Londýně. To nevíš, jo, jak... Oba mají štěňata, to je super. Čak Gece investoval, nevíš. To je pravda. Jaká byla otázka? No, že či Havertz nebude iba tým hráčem, ktorý tam má ten jeden svetlý moment, podobně jako Gece. To asi ne, jakože... Jako v úvodzovkách samozřejmě. Jako já, za mě Havertz je fakt jako dobrý, já mu fakt věřím, že on může být okay. Dobrý. Ale nejsem přesvědčený, jako může se stát, že to takhle bude v Chelsea, že v Chelsea bude jako ten, jakože ten jeden svetlý okamžik to finále, no. A nebo letos rozhodne druhý. A vždycky jaké ve finále se řekne, hej, rozhodnu to z finále. Chápem. Možno rozhodně Werner právě, kdo ví. Alebo Zíš. Yes, akorát... Alebo Marcos Alonso z priamého kopu. To by len... Ne, kamu, na centru je Alonso a Werner, nůžkama. A pak Marko zjistí, že to bylo offside, to vlasy. To jsem chtěl dodat a já. Ale pojďme na jedné otázky. Minule jsme tu celkom piekli chlapcov z Realu Madrid. A hned tu je jedna otázka od Simonka na Instagrame, ktorý píše, že kto je väčšou legendou Chelsea? Terry alebo Drogba? Dubo. Terry. Fíj, to bolo veľmi rýchle. Yes. Tak pro mňa Terry je najväčší ako ze všech. Ako, určite ako... Tam sa vždycky střetne, že jo, Lampard s Terrym, ale práve ako říkal Luky dřív, tak pro mňa, když dáš gol Chelsea, tak automaticky nemôže byť najväčší legenda. Ešte za City. I když samozřejmě vím, jak to tam bylo, že jako hra nechtěl a tak dále, ale samozřejmě furt seš prostě Lampard, řekneš, hele, nebudu prostě hrát, sorry. A určitě to jde. Pochybuju, že tam byla nějaká smluvní doložka, že prostě musí hrát proti Chelsea, aby jim to ukázal, nebo jakákoliv kravina. A samozřejmě Lampard... A hlavně, i kdyby tam byla, tak on je ten, kdo podepisuje smlouvu. Přesně tak. Jo, trénoval Lampard Chelsea a musím říct, že... Za jeho doby, kdy tady byl, tak jsem to prožíval asi jako nikdy, to fakt pro mě bylo úplně osobní, všechny ty zápasy a s Arsenálem a tak a tedy. To, ne že bych teď fandil míň, ale je to takový, prostě
bylo to víc emotivní pro mě, když to trénoval Lampard, ale nevím, vždycky mi přišlo, že Terry za prvý byl kapitán, samozřejmě asi by se dalo říct, že napůl s Lampardem, ale přišlo mi, že prostě tak nějak on je úplně ta největší jako legenda, prostě, která vždycky figuruje. A ten Drogba? Drogba prostě přišel z Francie, samozřejmě dotáhl nás ke všemu, k čemu šlo, ale Angličan má pro mě v uvozovkách jako větší cenu, než jako Drogba, který samozřejmě se ho strašně vážím i pro to, co dělá jako pro africký fotbal, a na všech třech si jako vážím, že jo, i když Lampard se teď nedělá, protože samozřejmě je trenér, o tom jsme se tady bavili celkem jindy, kdyby nějakým, třeba proč by nemusel odmítnout trénovat United nebo někoho jiného. Takže už to z té profesní, jako z profesního hlediska už se neprezentuje tím, že bývalý Chelsea hráč, ale to třeba tady dělal vždycky. I když trénoval Aston Villa, tak psal pod přísevky Chelsea, teď se vlastně vrátil zpět do klubu hned. A hned všechno fotky, že my hrajeme, my tohle, my tamto. Tak z toho důvodu prostě ten tady je pro mě jako nejvíc. A jako za to si ho vážím. A nedal gol Chelsea samozřejmě. Hej, jedna věc jenom. Víte, jak se říká, ne, že prostě někdo je fanoušek úspěchu a tak. Víte, znáte všichni. No, známe. Tak mě napadlo úplně, já nevím kurva proč, že Luboš něco říkal na začátku, opět jsem si říkal, hej Luboš, ty úplně fanoušek DNA. Jo, úplný. Já teďka kurva nevím, který byl ten důvod, proč ty vole, ale bylo to něco s tím Terrym kurva. No, jo, že takže byl nasraný, když dala Aston Villa gól, ne? Chelsea. Možná jo, já nevím, ty vole, ne, to nebylo ono, to bylo něco jiného teďka, ale úplně, já se, to bude vidět, i lidi to asi vidí, já jsem se úplně začal smát, ale potichu jako, a úplně říkám, úplně mě to napadlo, že hej, fanoušek DNA, no tak jenom tak prostě, jsem to chtěl dát do éteru, ale povídejte si dál. Marek a ty, updatekem teda tu otázku a je toho Lamparda, kterého si tam Libo domyslel. Vlastně to bylo, Terry Lampard, to bylo s Drogbou, no. No tak Terry. Jo, ale jako Lampard byl ještě lepší, to jsme úplně aj zabudli. Tak jako bejt to Terry Drogba, tak Terry, ale za mě srdcovka Lampard. Jako ok, já chápu váš jako argument toho, že prostě dal gól prostě v dresu City. To je jejich argument. Jo, to jako souhlasím, já se na tohle to. Bylo to opravdu jako bolestivý, ale v tomhle tom to beru, takže prostě ten hráč je profesionál a chápu, že na druhou stranu, jako jedna věc je klub, určitě, jasně, nechceš prostě proti němu nastoupit, ale já jsem to v tomhle tom bral prostě profesionálně, naopak jsem kvůli tomu gólu byl nasranej, že mu prostě neprotáhli smlouvu prostě, takže já jsem nebyl asi naštvaný na něj, bylo to jako smutný, ale za mě Lampard. Já když začaly spekulace o tom, že začne trénovat Chelsea, tak jsem prostě byl v sedmém nebi. A když začal trénovat prostě, tak dávat prostě šance mladým hráčům. Jako budu se opakovat, co říkal Luboš, ale to se nedalo brát jinak prostě. To nebylo jako manažer, že přišel nějaký manažer. Prostě přišel Lampard. Kápem. A upřímně řečeno, i přesto, že byly neúspěchy a všechno, a chtěl jsem to brát objektivně, tak vyhození Lamparda jsem bral opravdu těžce. Fakt jako hodně těžce a neměl jsem takový přehled o Tuchelovi, ale asi upřímně řečeno, ať by se měl jít jakýkoliv trenér, tak jsem ho nesnášel už z toho, že se jenom o něm mluvilo, že se má přijít do Chelsea. Fakt jako v tomhle tom jsem prostě Lamparda tady chtěl držet a prostě Lampard pro mě byl a vždycky byl prostě hráč Chelsea, a když jsem řekl Chelsea, tak jsem prostě vždycky byl Lampard. Za mě jako, samozřejmě Terry prostě kapitán, a když jsem čet některý ty, že prostě úplně jak nesnáší Tottenham a nevím co všechno, že hráči by ho taky neměli, některý jako fakt jako úplně až jako přehrocený reakcemi, až přišli některý, jako ty rivality, tak jako taky super. Určitě nad Drogbou by byl, ale za mě Lampard, jak je Chelsea, tak Lampard. To byl jako i důvod, proč jsem začal fandit Lampard a Čech prostě, takže. Jo, jinak my jsme při výhadzové Solskjaera prežívali úplně to isté, čo ty při výhadzové Lamparda. Ti jsme byli neuvěřitelně zklamaní a velmi, velmi smutní. Ľubo, teda predposledná otázka. Proč je Chelsea nejubrečenější klub v Premier League? Protože, jak už říkal Mourinho, tak proti Chelsea je prostě agenda, budek živa. Kampaň, přesně. A důkazy jsou naprosto jasný. Já nevím, jak to vůbec někdo může říct, když ten klub brečí snad i tyhle na tréninku, že mu za málo zapršelo. Ježiši, na tréninku.
Jo, to se povedlo, se mi líbilo. Jsem rád, když to někdo trefí, ty vole. No. Bomba. Ale... Takže, Luky, je Chelsea nejobračnější klub? No, já nevím, mě nepřijde, že ho nějak brečí. Ne? Tak to vzniklo za Mourinha, že kámo, ten jako brečel extrémně. Jako od té doby to tak je, no. Ale Klub je lepší. Mně nepřijde, že by nějak jako, že brečeli, jakože, nevím. Jako já když, tak mě první napadne Klopp, který jede bomby, a pak klasicky Pep, který na všechny nadává, kromě těch, který porazí 8-0 a řekne, že to je nejlepší tým, proti který mu jde nastoupil. Marek, taká jistá otázka na těba, že proč je Chelsea nejubračenější klub v Premier League? Pýta se Pai. Nevím, jako jestli to borec bere z pohledu jako fanoušku, tak jako ubrečení jsou všichni, jako přesně řečeno, mám občas strašnou radost a teď jako nemyslím zrovna konkrétně United, jakýkoliv jiný velký klub, který si strašně myslí, jak rozseká Chelsea, a pak se strašně moc rád kouknu na jejich českou fanpage, jak tam strašně brečej, že prostě, že to měla být penalta, že to mělo být tamhle to, tohleto, a pak nám ještě začnou psát třeba pod stránku, že jako lomy, a nevím, co, ale všichni jsou ubrečení, hlavně Češi jsou ubrečení, to za mě prostě jako obecně fenomén. Jenom řekl, že fanoušci Arsenálu při charitativním zápase si stěžovali, že nebylo video na stadionu a nebyl vidět offside Wernera, který opadl gól. Tím bych to ukončil. Já dodám, že fakt, nie sú všetci ubrečení, ale že pod Solskjaerom pre mňa to bolo veľmi akože pozitívne. Neviem, Luky, ak si to vnímal ty, ale my sme sa rehotali. Nejmíň ubrečené je Sean Dyche. To je borec. Hele, taký silný tak. Argument. A posledná otázka. Brali by si do týmu radšej Součka alebo Rajsa? Luky, môžeš aj ty. Prvý. To je asi jasný, že Declana. Co? Jako vzhledem k tomu, ja som to vybral iba kvôli tomu, že to je Čech, vieš, tak som to vybral. Aha, vzhledem k tomu, co potrebuje Chelsea, tak to je odvej Declan, to je jasný. Tam není nad čím přemýšlet. Mám Součka rád, to všechno, je to frajer, ale vůbec ho Chelsea nepotřebuje, vůbec se tam nehodí a Declan jakože jo. Takže upřímně, kdybych měl být úplně, tak já bych vzal radši desítku než prostě šestku. OK, Lubo, Souček alebo Rice? Rice, all the way, vždycky. OK, Marek? Taky, já nechci být jako, a tohle to bude ten největší hate, ale mně přijde strašně komický, jak Češi strašně jako chtějí jako nadspat všechny tyhle ty český hráče, prostě to je těch top klubů. Jako, to je přesně otázka od nějakého, a teď to myslím jako nějak špatně, od nějakého prostě, který je úplně nadšený, že ty Češi jsou prostě v Premier League. A já neříkám, jako, že ty nemají být, ale strašně by je cpali prostě, že je to Souček, je to Čech, tak tam bude lepší jak Declan prostě. Tak jako ta otázka mi přijde strašně na tomhle tom založená. Dneska psal týpek v komentu, že coufal, už nehraje ve West Hamu, takže by mohl být backup v Chelsea. Tak jsem si říkal, hochu, tak frér, nehraje už ani ve West Hamu, tak pojde do Chelsea, ty vole. To prostě je, jako já i vždycky kvůli tomu jsem nechtěl, třeba zase spoustu lidí kupuje Šika už do různých klubů, jako, jo, že, a já nejsem nikdy moc fanoušek toho, když ty Češi hrajou, nebo by měl nějaký ještě hrát v mém oblíbeném klubu, protože, nebo v Chelsea teda samozřejmě, protože mi přijde, že pak samozřejmě většina fanoušků, s kterýma se bavím, tak jsou Češi a že nikdy to není prostě jako stejný měřítko potom. To se jako to bylo, si pamatuju za Čecha, který taky měl svoje kiksy a to nikdy nikdo nechtěl přiznat, že Čech prostě udělal chybu nebo tohle, protože to byl prostě Peťa Čech a ještě to byl Čech. Štít prostě vždycky, no. Já to hrajem klasicky na srdíčko, za mě jednoznačně Souček. Tým pádom sme vyčerpali asi všetky témy, ktoré sme tam mali. Môžete sa aj vyjadriť do komentárov, či radšej Souček alebo Declan Rice, pokiaľ je tam opäť otázka, môžete hlasovať. Luky, meníš názor či nemeníš názor? Na co? Na toho Součka. Ne, ty jsi klasicky falešný v těch podcastech, ale lidem bude trvat ještě 3 roky, než to prokopnou. Zavděčit se za každou cenu, hlavně u těch fanoušků yes. Chelsea, jak vždycky dostal bídu. Ne, to tak. Počkej, až Pulisic dá do konce sezóny jeden gól a dvě asistence a ty lidi, ej, už dal dvě asistence, jsme mi to říkali Prážu. Je to tak. Jaký to prajem. Je to tak. A pozorám, že mám tu ještě otázky od těba, Luky. Že ako dlho vydrží Tomáš na levičke? Yes. No. Jak dlouho vydrží Tomáš? Ty brďo, jako vypadá to, že dlouho, no. Že teď fakt po dlouhé době, to už jsem říkal s tím Lukakuem, že se i fakt jako ho vedení zastalo, že řekl, že jsou na jeho straně, ať se rozhodne, jak chce, což úplně jako
nebylo zvykem v Chelsea, že by vedení zastávalo trenérů, taky jsme jich vystřídali nejvíc podle mě napříč Evropou, možná společně s Realem. A Watford podle mě bude silný konkurent. No jasně, myslím. Ona třeba i Sparta taková, že jo, ale myslel jsem z těch jako nejlepších týmů. Ale... Tak podle Lukaka je nejlepší jenom Real, Bayern a Barca. No jasně, no. Ale nic nezní tak dobře jako Inter. Ne, ale jakože i já si vždycky říkám, že tehdy, když Tuchel přicházel, tak prej byl vysloveně na jako přání Abramoviče, že on ho chtěl, že ne jako to úzký vedení, ale že Abramovič, takže věřím, že tam... Tak celá je Rangnicka. No, tak ještě, že nechtěl Rangnicka. Co užijte. Marek, potom otázka na těba, jak dlouho vydrží Tomáš? Myslím si, že dlouho, že opravdu jako vidět, že i v té kabině prostě úplně nálada úplně jinde, právě ty hráči stojí i za tím manažerem, prostě celkově mi tam přijde, že prostě oni si fakt opravdu o všem jako, ještě tak úplně hloupě povídají a opravdu prostě ta komunikace tam probíhá fakt jako na skvělý úrovni, i komunikace právě mezi, já nevím, ať už je to mezi Čechem, Marínou nebo kýmkoliv jiným prostě v týmu, tak tam opravdu vznikla chemie, bych to nazval, a opravdu prostě to tam funguje, takže za mě pokud jako nepřijde, pokud nepřijde pokles prostě výkonu, tak za mě tam bude fungovat skvěle, ty hráči pod ním prostě chtějí hrát, opravdu fungují jako tým a vypadá to, že to tam prostě skvěle funguje. Za poslední dobu prostě fakt jakože hodně dobře, no, takže... Luky, ty jsi se pýtal, ale tvoj nějaký odhad, tip, alebo odpověď na tvoju otázku, kterou jsi mi položil na Instagrame šikovně? Mě zajímal názor jako hlavně kluků, ale Tomáš, nevím, kdy bude to časový období, ale bude to při první velké krizi. A Abramovič je klasik prostě. Já nevěřím tomu, že on podrží trenéra v momentě, kdy se fakt nebude dařit. Nevěřím tomu. Nepodržel ani Lamparda a koho jiného než Lamparda. Takže ale otázka, kdy to bude, klidně tam Tuchel může být další 3 roky, jako úplně v klidu. Ale myslím si, že v momentě, kdyby přišla velká krize, jakože fakt velká, tak klidně může skončit i jako tuhle sezonu. Čímž neříkám, že končí tuhle sezonu, protože mě jasně to klasicky někdo chytí, ale pokud by fakt přišla, že Chelsea by skončila mimo top 4, tak 100% končí. Boom v marci podcast, 3. měsíc. No. Uvidíme, jak to teda dopadne. Yes. Snáď nie, ale tak člověk nikdy nevie. Možná i ten souček přijde nakonec. Luky, můžeš to ukončit. Kurva, napište do komentářů falešný Vilko. A my děkujeme klukům, že a čo máš poky Tomášovi? Že dorazili. A přejem jak klukům, tak i Tomášovi všechno nejlepší a v čeho zídlo vydrží. Jeden i druhý. Přesně tak. Nazdar. Děkujeme.